Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je, jak jistě víte z programu, předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a doufám, že se ti u nás bude zase líbit jako vždycky. No určitě, hezký večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. V první řadě, jak probíhá kampaň? Já vím teďka, že seš v jednom kole. Tak jak probíhá kampaň? Tak musím říct, že to probíhá skvěle. Co se týče nás, my se věnujeme svým tématům, svým věcím. Český jarmark SPD chodí na každý ten český jarmark SPD, chodí tisíce návštěvníků. Už to museli napsat i novináři, že na každý chodí tisíce lidí. Jsou tam fronty, je tam ten volební meeting je vždycky od 14 hodin. Ten jarmark probíhá od 12 do 17 hodin. Teďka o víkendu budu v Hradci Králové a v Pardubicích. Ten podrobný program, místa, časy, prosím, mrkněte na www.spd.cz. Tam je to hned na titulní straně České jarmarky, kliknete, je tam všechno napsané. No a ten zájem je obrovský, obrovský, je tam krásná atmosféra a chodí opravdu hodně lidí. Teďka v Brně se nám to snažili narušit, ale hned k ním přišla městská policie a požádali, aby ukončili produkci. Nějaký sluníčkáři tam byli protivlastenecký a schválně tam nahlas pouštěli hudbu z reproduktorů. Takže to jsou jejich metody narušit demokratické shromáždění, ale my jsme se, zrovna když jsem měl projev, ale já jsem pořád mluvil dál a pak už tam přišla k ním ta městská policie a už jim to zarazila, jako ať se prostě chovají jako správně. Takže já jako funguje dobře. Samozřejmě druhá věc je, co říkají naši politický konkurenti. No právě. Protože to je, zase se šíří. Takhle, jedna věc je, že někdo říká, že je o tom, co prosazuje. Největší teda v tomhle přeborník je pan premiér Andrej Babiš, který říká, že je proti migraci. Ale všimněte si, dneska už říkal v televizi, že je proti nelegální migraci. Protože on tady zlegalizoval a přijmul 169 islámských afgánských migrantů. Islámský afgánský migranty 169 jich vzal, zlegalizoval jim pobyt. Když je to 14 dní zpátky. Ano. Takže už neříká, že je proti migrantům, ale proti nelegálním migrantům. Takže on na to už jde teda, už na to jde od podlahy a přímo je legalizuje. No a zároveň, jak víte, tak Británie, Francie a Německo řekli oficiálně, že mezi těmi migranty z Afghánistánu, který teď přijímají, přijmuli a přepravili je letadlem, taky to v uvozovkách kontrolovali jako česká vláda, že mezi nimi jsou teroristi a zločinci, řekli. A dokonce jsou tam, já tě předuším, dokonce v Německu jsou tři lidi, kteří už tam dělali, dřív tam byli ty Afgánci, dělali tam trestnou činnost, byli vyhoštěni a teď se s těma vládníma letadlama dostali zpátky do Německa. Jasně. A dokonce, takže ani Němci, ani Britové, ani Francouzi, ty jejich tajní služby to nebyly schopny rozlišit. Rakouský premiér Kurz, a já s ním úplně souhlasím, rakouský premiér Kurz řekl, že nevezmou ani jednoho toho Afgánce, protože mimochodem v Rakousku zveřejnili, známý rakouský deník Der Standard zveřejnil, že Afgánci tam mají nejvyšší kriminalitu vůbec ze všech. A Andrej Babiš zradil, selhal a vzal 169 afgánských islámských migrantů do České republiky. Ale a doteď po 14 dnech se vůbec neví, co tady vlastně budou dělat a kde budou bydlet a je to velký problém. Ale to jsou jenom ti spolupracovníci, ale neřekli už, že je vzali s celými rodinami. A já jsem se teďka dočetl, třeba například Poláci, tam měli jednu rodinu, jednoho tlumočníka, který mělo 12 členů rodiny. Ale oni, to byl jeden tlumočník. A 12 taky několik manželek, ne? No to nevím, ale jako široká rodina. Takže to by mě zajímalo, kolik celkem lidí tady je. Tady bude tučově s rodinama, protože to už platí od roku. Ne, to ti řeknu hned. Těch tlumočníků samotných o sobě je cirka 20 až 30. Aha. Ten zbytek do těch 169 už jsou už jedna rodina. A 152 z nich požádalo o azyl tady u nás. No, takže pro mě je to úplně skandál tohleto, že Andrej Babiš přijímá islámské a afgánské migranty. Mimochodem, jediná SPD se vyjádřila ve sněmovně proti tomu přijetí. Všichni ostatní, včetně ČSSD, Pirátů, Koalice Spolu, komunistů a dalších, tak souhlasili s tím přijetím. Takže my prostě držíme jasné stanovisko nulová tolerance. A jestli někdo říká, že jsme jim měli pomoc, tak proč jim vláda nepomohla domluvit azyl v sousední muslimské zemi? Co to má znamenat tohleto? A navíc, já už jsem to někde říkal, že oni byli placeni,
až 3000 dolarů měsíčně. Ano, to si říkám. 70 tisíc měsíčně. Měli 10x větší plat než místní Afgánci. Věděli, že pracují pro okupační vojska. Věděli, že Afgánci ta vojska tam nechtějí. No tak to byla jejich svobodná volba. Že? A my jsme jim ty platy platili z naší vlastní peněz. Oni měli větší plat, než má vůbec průměrný plat České republice. Jako, tak... A to jsme platili z našeho... Já jsem se na to ptal na afgánské straně, protože víte, že tam mám přímé kontakty. A oni říkali, že oni jsou většinou, ty tlumočníci byli z různých vesnic a z venkova. Měli tam, oni tam měli, to byli nejbohatší lidi na té vesnici. Měli tam velké domy. Jako jo, oni chodili do restaurací. No a teď samozřejmě, protože se na ně dívají všichni jako na kolaboranty, no tak samozřejmě užívali si luxusního života a teď tam nemůžou vydržet. No tak jak by se Češi dívali na to, asi na lidi, kdyby jsme tady měli ruskou, americkou nebo německou armádu, to je jedno jakou, 20 let by nás tady okupovala proti vůli většiny Čechů. Teďka by tady byli nějaký tlumočníci, kteří by měli 10x větší plat než je český průměr. Teďka by ty armády odešly. No tak jak by se tady asi Češi dívali? To by byli normální kolaboranti a hnali by je... Jako to bylo za druhý světový války. No a hnali by je svinským krokem, že jo? No tak jako, ale to je přeci výběr těch kolaborantů, jestli budou pracovat nebo ne. Ale ono to má ještě druhý rozměr, to mi jo. A hlavně my tady nechceme žádný nebezpečný lidi. Rakouský prezident, premiér Kurz jasně řekl, znova opakuju, že Afgánci mají nejvyšší kriminalitu ze všech. Andrej Babiš vůbec se neměl brát a hlavně nemá tady obelhávat lidi, že je proti migraci, když normálně ty migranty bere. Je to prostě zrada a teď říjnu jsou volby a je to potřeba, já doufám, že to voliči vyhodnotí, to prostě není možný takovým způsobem. Já jsem ještě viděl jen další rozměr, dneska jsem četl, a teďka nevím, jestli to bylo z rakouské nebo z britské strany, ale že tam ti tlumočníci v uvozovkách dělali i další spolupráce, ale oni zároveň předávali třeba trasu konvojů těm talibáncům, kolik oni pojedou. To znamená, že oni pracovali pro dvě strany. Jo? Takže pracovali i pro Talibán, tak proč by se teda asi báli teďka? No, někteří. No to je informace, která dneska proběhla všude. Ano. Tu zveřejnil německý voják, důstojník. Jo, německý, ano. Německý důstojník Bundeswehru, který tam pracoval a který potvrdil, že ti tlumočníci a různí spolupracovníci byli často dvojími, pracovali pro obě dvě strany. A udávali vlastně i tyhle ty naše vojáky, i tyhle ty vojáky na to, bonzovali jejich pohyb a podobně, aby na ně potom byly ty atentáty. To znamená opravdu jako to, co předvedla vláda, pan premiér Babiš, já myslím, že to mají zrada tohleto. Jo. Jo, a jenom připomínám, jak tady ten syn toho afgánského tlumočníka jednoho, protože on, vláda Andreje Babiše připomíná, že už dříve brala tyhle ty afgánský migranty sem. Ano. Proto aniž tady, by se o tom někde psalo. Ano. A zjistilo se to až okamžiku, kdy je to 2-3 roky zpátky. No. Co ten syn toho afgánského tlumočníka, který ho tady vzali zase jako migranta, tak vlastně se pokusilo znásilnění té zdravotní sestřičky na Bulovce český. Ano. No a nakonec to byl přestupek, soud uznal, že jí ošahával na prsou mimochodem, že měla podlitiny na zápěstí, ale prý soud řekl, že to nemělo sexuální podtext. No tak, jako, ale to je jedno, jaký jako sexuální podtext, ale prokázalo se, že ji násilně jí obtěžoval. Jistě. Ona měla normálně podlitiny na ruce z toho. Ale tohle to je šílený. Kdyby to byl Čech, tak je to pokus o znásilnění. No, tak jako tak. No, jasně. Ale hlavně, kdyby tady ten migrant nebyl, tak se to tý sestřičce vůbec neděje. Když je to ženská v práci, zdravotní sestra, v noci někdy. No to je strašný pojem. Vraťme se k tomu, to je taky důležitý, k tomu, k těm jarmarkům. Neustále říkáš, neustále píšeš na blocích, všude možně. A neustále se vynořují pověsti, že SPD dotuje ty ceny, že jinak by tam ti prodejci vůbec nešli a že to je všechno zaplacené, že tyhle ty ceny, ty jsi několikrát říkal, že jste v podstatě to ani s nima nepřišli do styku, kde to pořád ti lidé berou, protože ono totiž mezi námi řečeno, ten nápad s tím českým jarmarkem byl fantastický, protože já vidím ty fotky, co dávají lidi na Facebook, tak tam opravdu je vždycky velké množství lidí. Tak jak to vlastně je s těmi dotovanými z uvozovkách potravinami, které tam ti prodejci prodávají? Já jsem to říkal už stokrát, to pořád šíří. Právě protože ten nápad je skvělej, tak pořád nás pomluvají ty Seznam zprávy a nějaký deníky N a tyhle ty protičeský média. A
Je to úplně jednoduché. My jsme řekli všem těm prodejcům, on nám to organizuje agentura, a vzkázali jsme jim, řekli jsme jim tenkrát na jaře, ať si to prodávají za ceny, za které oni chtějí. To bylo jediné zadání. No a přišly nám ty nabídky těch cen, no tak jsme pak dali do letáku. Podle mých informací je to jednoduchý princip, že jsou to ceny, za které oni ty prodejci prodávají do těch hypermarketů. To jsou vlastně prodejní ceny pro hypermarkety, bez marže hypermarketu, ano. Která prý často činí až 300%. Dokonce já jsem... No jo, jako to znamená, proto ty ceny jsou nízké, protože ti výrobci už na to mají nějakou svoji marži, ale je to bez těch marží hypermarketů. Ano, proto to tak je. Proto taky kvičí tyhle ty zaprodaný novináři, protože oni jsou zastánci Evropské unie a jsou protičeský. Takže samozřejmě ty hypermarkety asi jim taky platí těm médiím, aby tohle to pořád kritizovali, protože samozřejmě se odhalily ty marže hypermarketů. A my jako vlastenecká strana logicky neustoupíme a vím, že na ty prodejce jsou velké tlaky. Jo, jsou na ty velké tlaky, protože na základě mediálních tlaků těch zaprodaných novinářů, a takhle to musím bohužel říct, tak samozřejmě některý ty prodejci se vylekali. Jo, a samozřejmě tak, že s tou organizací byly různé problémy, ale ve finále se nám to podařilo, funguje to a to, že kvičí politická konkurence a s nimi spřažený média, tak to je jenom důkaz toho, že ten nápad byl dobrý. No nejvíc tam kritizoval to nějaký člověk, že je taky zemědělec, pak se ukázalo, že vůbec zemědělcem není, že to je jenom nějaký úředník a že navíc byl nějakým, já to řeknu česky, dohazovačem těm supermarketu, takže tam bylo jasný, odkud ta vítr fouká, že jo? No tak hlavně, že jo. Jako je jasné, že malý farmář, malý zemědělec těžko může mít asi nějaké příliš nízké ceny. Tohle to jsou producenti. Český producenti, který to vyrábí ve velkém. Který prodávají právě do těch hypermarketů, tak malý český zemědělec těžko bude prodávat do sítě hypermarketů, že jo. Takže ty seznam zprávy a další, oni si schválně vyberou nějaké malé zemědělce, kteří tvrdí, že to nejde. No tak to určitě nejde, když vyrábí málo. Nějaké rodinné malé farmě. No jasně, ale my jsme přeci nechtěli ukazovat nějakou takovou záležitost, já fandím farmářům, ale my jsme chtěli ukázat, že kdyby jsme byli potravinově soběstačnou zemí v základních potravinách, které lze pěstovat na území České republiky, to znamená ve velkém brambory, ve velké mrkve, ve velkém cibuli, ve velkém jablka, takže vlastně můžeme být soběstační a můžeme mít české plyny za férové ceny. O to tady šlo. Kdybychom udělali jiný jarmark na podporu českých farmářů, tak by tam byly farmářské výrobky malých farmářů. Ale tady je to vlastně taková politická ukázka toho, že Česká republika by mohla být zase opět jako v 90. letech ještě potravinově soběstačnou zemí v základních potravinách, které lze pěstovat na území České republiky. A o to jde, proto tak rozčiluje ty zastánce Evropské unie, protože tady jsme jim šlápli samozřejmě na kuří oko. Ono to mělo souvislost i s tím, že vy jste prosazovali ve sněmovně právě na ty povinné kvóty českých výrobců v těch supermarketech. Nejdříve, já nevím, 50, 75% a tak dále. A bylo to sněmovnou zamítnuto. Které strany to zamítaly? To je dobré si připomenout, bude je před volbama. Které strany ve sněmovně nechtěly mít českou produkci v supermarkete? Tak byly to všechny, kromě SPD, protože původně, když to šlo ze sněmovny, ten náš návrh zákona, tak to podpořili i poslanci hnutí ANO. Proto to prošlo sněmovnu. Ale potom byla obrovská kampaň proti všem, kteří to podpořili. Takže Andrej Babiš se lekl a Senát, když to vrátil zpátky do sněmovny, protože Senát je složený z probruselských stran, tam jsou Piráti, STAN, ODS jsou tam, takže oni to samozřejmě zamítli, takže o tom musela znova hlasovat sněmovna. A tam už se všichni lekli a jediný SPD zůstalo osamocený. Takže ve finále nám toto neprošlo, ale prošla nám aspoň ta druhá část, protože díky, že jsme vlastně v podstatě zrušili dvojí kvalitu potravin, nebo podařilo se nám ji ne zrušit, ale opravdu razantně sankcionovat. A díky tomu SPD prosadilo, já jsem o tom mluvil před
už před těma pár měsícima, teď to teda připomenu, že díky SPD vstoupil v platnost návrh zákona, už platí, že pro výrobce, kteří prodávají dvojí kvalitu potravin u nás, to znamená pod stejnou značkou prodávají jiný výrobek v Německu a u nás, tak hrozí pokuta teďka, myslím, až 10 milionů korun. Jo, to znamená, teďka mi vypadlo, jestli až 10 milionů nebo až 50 milionů. Teď se omlouvám, ale tuším, že je to asi... Jsou to nějaké miliony. To... Ne, to je desítka milionů, jo. A to se nám podařilo prosadit. To byla druhá část toho zákona. Ale tu jinou část toho zákona, která měla posílit potravinovou soběstačnost České republiky v základních potravinách, které lze pěstovat na území České republiky, tak ta nám bohužel ve finále neprošla, protože hold prostě všichni šli na ruku těm prostě požadavkům Evropské unie. Teď si představte, že na základě našeho návrhu zákona posílali dopisy, přeci Andrej Babiše přišli dopisy od německého vyslance, od francouzského, asi 6 zemí evropských. No, protože samozřejmě ty nadnárodní výrobci jsou z těch zemí. No a u nás by přišli o biznis, protože lidi by si radši koupili za levnější ceny české potraviny. Jasný, jasný. Takže my budeme dál vlastně za tohleto bojovat. No a ty lži, že se zdraží, jak lhali všichni, jak byli ti novináři zaplacení všichni, jo. Přeci vzpomeňte na loňský rok, když byly český jabka, tak byly 30 korun za kilo, a když v loni došli, tak najednou byli z dovozu už jenom za 90 korun jabka. To samý byl květák, všechno, není to pravda, když je vždycky česká konkurence na trhu v tom daném zboží, tak vždycky je to levnější ve finále. Jo, takže prostě květák, to je... Květák potom stál, jedna ta hlávka stála stovku. No jasně, a předtím to bylo asi o polovinu levnější, když byl český ještě. Jako to znamená, prostě jsou to sraby opravdu tyhle ty ostatní strany. Oni nejsou pro český, jsou proti český. Je mě omlacovali od rána do večera letos na jaře, prej chci zdražovat potravy. Lhali ty média pořád okola, lhali ty ostatní strany. Pravda, hnutí ANO aspoň teda nelhalo a mlčelo a hlasovalo ve finále proti. Ale tak jako tak jsou to taky sraby v tomhletom, jo, teda musím říct, jo. No a my jsme drželi ten prapor osamoceně, no, tak dokonce si vzpomíná ty lži těch novinářů, kteří říkali, Okamura říká, že máme být soběstační v lanýžích, pomerančích, v banánech. Okamura je blb úplný šašek, jak můžeme mít banány, přitom jim jsme jasně říkali, že v tom zákoně jsou to vyjmenovaný seznam potravin, které lze pěstovat v České republice. Banány tady přeci nelze pěstovat. Nelze tady pěstovat ani na líže a nelze pěstovat ani pomeranče. To přeci nikdo tam nedával do toho. Ani to nebylo na tom seznamu. Takovýhle lži jsem byl prostě terčem. Podívej, jak je odpor vůči tomu SPD. Jak jsou už zaprodaný ty politici prostě i mnozí ty novináři. Je to smutný, mě z toho smutno, musím říct. Bude ti ještě víc, až ti řeknu, co se dalšího... No tady... jasně, a k tomu bych jenom chtěl teda jenom dodat ještě jednu větu. Proto vás prosím o podporu ve volbách. Netříštěme prosím hlasy. Dnes už je jasný, kdo se dostane z vlastenský snám přes 5%, zázraky už se nedějou, ty průzkumy jsou jasný. A pojďme se prosím vás o podporu, ať prostě může být SPD ve vládě, ať prosadíme ty dobré věci. Tady se teďka množí takové, i tady se tam to objevuje u nás v rádiu, v dotazy posluchačů, maily mi chodějí, že jediný, kdo se brojí proti těm opatřením u těch dětí ve školách je Volný a že lidi si stěžují, že SPD není dostatečně razantní a že jediný, kdo tomu může zabránit, je Volný. A já jsem se těma lidmi dohadoval a říkám, prosím vás, na jedné straně je vykřikování něco na městích a něco jiného je konání politická práce. A říkal jsem, jak to Tomio je? Vy jste podali návrh k soudu, k nejvyššímu správnímu soudu, na ta opatření, co se Adam rozhodl dělat s těma dětma teďka od 1. září? No tak opravdu to už je, já myslím, že některé ty strany, tyhle ty strany, jako je ten Volný, konkrétně, tato osoba, nevím jak ostatní, podle mě už nemají jiný program, než jenom pomlouvat SPD. Takže kde byli včera, kdy SPD podalo osamoceně správní žalobu proti opatřením ve školách? Kde včera teda byli? Co podali oni? Kde je Trikolora? Co podali oni? Jedině jak to můžeme zabránit opatřením je podání správní žaloby. Kdy jste ji podali?
Včera. No to byl první termín, kdy to lze podat. Já jsem jako, to včera četl. Zase jsem šířil, zase tady některý lidi, nepřátelé SPD, šíří lež, proč jsme to nepodali dřív? Ono to nejde podat dřív, protože ze zákona můžete správní žalobu proti opatřením podat až první den platnosti těch opatření. Yeah. To znamená, první termín, kdy to šlo podat, bylo včera 1. září, protože ty opatření platilo od 1. září. My už jsme to měli napsaný před 14 dnama, nebo před 3 týdnama. Museli jsme počkat až do 1. září, proto hned včera jsme to podali. A kde teda jsou ti ten volný blok a ta trikolora? Co podali oni? Nic, nepodali nic. No takže co? No takže oni jenom tady někde zřejmě vykřikují na náměstí a kritizují SPD. A kde je teda ten návrh, aby ty opatření se zrušily? Nic. To znamená, jediné SPD podalo správní žalobu, včera jsme ji podali, přesně zdůvodněno, je to na mnoho stran a my neřečíme, neplácáme do větru, ale konáme konkrétně a pracujeme. Tak, a to je ten rozdíl, to, že někdo jenom někde mluví a ještě špiní a lže a my konkrétně konáme konkrétními legislativními kroky, aby jsme to shodili ze stolu. Samozřejmě jiná věc je, kdy rozhodne správní soud, jemu to vždycky trvá měsíc, dva, ale je to jediná možnost teďka, jak to shodit. Že ve sněmovně na 19 a sněmovna není, nezasedá teďka, jo. První zasedání sněmovny je v polovině září. Na svolání mimořádné schůze musíte mít 40 podpisů, nás je 19, takže to nemáme šanci dát dohromady. Navíc, i když bychom ty podpisy dali dohromady, tak tu schůzi lze svolat, ji musí svolat do 10 dnů, takže to stejně koliduje s tou situací, ale stejně nám to neprojde ten bod, jo, protože všechny ostatní strany ve sněmovně ty vládní opatření podporují ve školách. Jo? Takže my jsme byli jediný, který jsme podali správní žalobu, takže už to musí rozhodnout správní soud, takže my konkrétně konáme. To znamená, je opravdu, to už není ani k smíchu, to je opravdu neskutečná zoufalost, že místo, aby se vlastenecké strany spolupracovaly, já jsem vyzýval ke spolupráci, místo, aby jsme táhli za jeden pro vás, místo, aby se všichni semkli pod hlavičkou SPD, která je prokazatelně nejsilnější a prokazatelně jsme vlastně jediní, který mají reálnou šanci, který se dostanou v podstatě přes 5%, jo? Dokonce přes 10 máme obrovskou šanci, nebo je to jasný z těch průzkumů. Protože teďka už měsíc do voleb se zázraky nedějou, jako dneska, když někdo má v průzkumech procento 2%, tak už nemůžou, že 1% je 50 tisíc voličů při 60% účasti. To znamená, najednou za měsíc nemůžete dostat 200 tisíc voličů navíc. To už se zázraky nedějí, vidíme to na všech uplynulých volbách za 30 let. To znamená, teď je skutečně důležitý už netříštit cíly. Naopak, já myslím, že každý teďka mohl odpracovat nějakou kampaň, ty průzkumy už to jasně ukazujou, takže jsem chtěl poprosit všechny, vím, že někteří třeba nemusíte mít rádi Okamuru SPD, ale pojďme už zatáhnout za jeden pro vás, pojďme teďka netříštit hlasy, protože ty hlasy, které dostanou strany pod 5%, tak nepropadají, pozor, ale oni se naopak sečtou a přepočítávají se těm stranám přes 5% poměrně. To znamená, paradoxně ten, kdo bude volit volný blok nebo trikoloru, tak posiluje svým hlasem Piráty a koalici spolu paní Pekarovou třeba. Ale jo. I vy. Ano, ale v menším poměru. Menším poměru. Nás taky, ale v menším poměru. To znamená, teď jde o to, že takže zásadní je ovšem, že teďka ten nový volební zákon ještě více zpoměrnil to přepočítávání hlasů, jo? Že skončila ta Dontova metoda, která více upřednostňovala jako ty vítězné. Ano. To znamená, teď skutečně bude záležet na každém novém získání každého poslance, na každém mandátu, který získá každá strana. A ta vládní koalice reálně může být o jeden nebo o dva hlasy. To znamená, teď, když se ty hlasy přepočtou, ty propadlý vlastenský hlasy pro ty strany, co jsou pod 5%, což třeba ten volný blok tomu trikolora, je to prokazatelně pod 5 a zázraky se opravdu už nedějí. Jo? Já to říkám pragmaticky, protože to vidím. Já mám spíš strach o to, aby právě o ty propadlý vlastenský hlasy, které se pak připočtou Pirátům a koalici spolu. Ano. Přesně to budou ty 2-3 mandáty třeba, díky kterým budou Piráti ve vládě. A to je přeci šílený. Jako já, to je hrozný. To se budeme 4 roky stejně budeme rvát vlasy. Proto teď už se musíme spojit. Každý znova říkám, měl teďka šanci dělat kampaň rok, nebo i déle, nebo kratší dobu. Teď je to v podstatě už jasný, kdo se dostane, kdo ne. Jasně, kdyby někdo balancoval 4,8, 4,9, jo, ale tady třeba v případě trikolory volného bloku to už je 2%, 2,5, 1,5, jo, takže je to jasný. To už ty hlasy bohužel připočtou se zrovna těm stranám, kterými nepotřebujeme. To jsou ty Piráti a podobně, paní Pekarová, stopky, to je ta koalice spolu. A
nebo já ani nesouhlasím s politikou, teda až tak hnutí ano, ale pořád jako ten Pirát, to je pro mě teda absolutní strašák. Ano, ano. Protože aby nám zražili byty, jako dáň a přijali migranty euro, tak to ta koalice Spolu se k tomu přímo staví otevřeně. Jo, Andrej Babiš aspoň skrytě to říká, jo, nebo to naznačuje, ale tady je to otevřený. Takže prostě teď je strašně důležitý netříštit ty síly. Opravdu, jestli tady to uchopí, jestli 101 těsně 102 získá koalice Pirátů a Spolu, no já si to neumím představit, to je šílená představa. To znamená, my opravdu, prosím, teď nemůžeme drolit hlasy, pojďme se teďka už semknout, protože SPD má jako jediná, a to ne, že jsem přece SPD, já konstatuju fakta, že jo, který já na ty průzkumy nemám vliv, že jo. Můžu si myslet o nich, co chci, že jsou zmanipulovaný určitě do jistý míry, ano, ale nejsou zmanipulovaný do té míry, že když někdo má dlouhodobě 1, 2 nebo 2,5%, že by měl přes 5. To není možný, takhle to nikdy nebylo. Pokud tam nebudou manipulace s volbama. No jasně, ale to už je zase jiný téma. Jo, to už je zase jiný téma. Takže, vrátíme se k němu ještě. No, tak, ano, takže teďka je strašně důležitý, že prokazatelně jediný SPD má šanci dokonce být jazyčkem na misce vah při sestavování vlády. A teďka je opravdu potřeba každý vlastenecký hlas, aby opravdu se bez nás nemohli hnout ty ostatní strany. No a pak si samozřejmě nadiktujeme náš program a budeme jednat. To je právě jediná možnost. Takže vás chtěl poprosit vlastně o to zvážení. No. Opravdu je to tak, ta matematika volební je naprosto jasná. Že pokud ta koalice, jenomže ono v tom hraje ještě roli i ano, protože jak známo, Andrej Babiš ten vždycky půjde s tím, kdo mu umožní, aby vládnul, tak zatím Piráti i ODS tvrdí, že ne. No, ale jedná se ODS, ano. Takže umíte si představit, jestli Spolu, to znamená, že by se tam dostala jako ministryně Tomio paní Markéta Pekarová Adamová. A nebo paní Richterová z Pirátů, nebo ministryní sociální věcí. No, to by bylo tragédie. No. Já jsem si myslel, že nejhloupější ministryně, kterou jsme kdy od 89. měli, byla paní Parkánová, jo, pijuša děvočka, zpívající pěnice. Ale když slyším, a teďka to řeknu lidově, prosím vás, vejšplechty paní Richterové nebo paní Adamové, Pekarové, já teďka nevím, který jméno platí, asi obě, tak to je něco strašlivého. No, já k tomu mám teďka dneska aktualitu, jo. Já to video už mám připravený na Facebook, ale chci ještě teďka počkat, protože už to prošetřuje policie. Dneska mě kontaktovala policie, protože romští předáci v Libereckém kraji zveřejnili video, a už to šetří policie, aniž já jsem dal podnět. Oni si toho všimla policie sama. Ano, ano. A už mě vyzvali taky, jako mě na to upozornila dneska policie písemně dokonce. A vyzvali ve videu, aby všichni Romové, a to jsou romští předáci, jak jsou oblečený, jo, jako a všechno. Možná jsou to zrovna ti, co tam půjčou ty peníze nebo profitují ty dávka. Ano. A říkají v tom videu, je to otřesný, teda je to jako obsahově vám to řeknu, tak říkají, udělejte všechno proto, vyzýváme všechny Romy, aby udělali všechno proto, aby Okamura, abychom vyřadili Okamuru, abychom odstranili Okamuru, protože chce zrušit dávky a říkají, volte Piráty, protože ty nám ty dávky chtějí zachovat. Ale pozor, to proč to šetří policejní důvod? Ten cikán, jako který to tam říká, nebo Rom. Tak byl to cikán nebo Rom. Na té schůzce. Tak cikáni si vzájemně říkají cikáni. Ano. Že, jako, jo, ano, jo, ano, takže ano. To není hanlivé. Jo. Není, jo, právě ale, proto já neuznávám název Rom. Jo, na druhou stranu já klidně budu říkat Romové, já mě to jedno, já jsem rasista, nikdo. My máme v SPD, jak jsem říkal, romské členy, pracujou, zdravotní sestru máme, vychovatel v dětském domově, vysokoškolsky vzdělaného magistra. Prostě my jako nerozlišujeme, já mám taky šikmé oči, jo. Prostě kdo se chová slušně, je český občan a tak proč ne, že jo. Ale kdo je přizpůsobivý, jo? My nemáme rádi nepřizpůsobivé a to nemá, jo, ale jenom zpátky k tomu tématu, tak no jo, jenže problém je to, že tam ten jeden, tenhle ten, co tam, to je porada vlastně, evidentně dobře oblečených Romů, že mě elity z Libereckého kraje, co to tam řídějí, a ten, co to říká, vezme do ruky nůž, začne do vzduchu bodat nožem jakoby, jako dýkou a říká, vyzývám všechny Romy, abyste vzali nože a pobodali Okamuru. To řekl doslova. Ano.
trestný čin, jak vyšitej. Jako jo, tak proto to šetří ta policie. Ty videa prej byly 3 dohromady, 2 už smazali, ale to jedno policie zachytila. Takže teďka to vyšetřujou. A já jako opravdu, to je síla teda. To je síla, že, takže předáci Romů vyzývají v Libereckém kraji, aby pobodali Okamuru, aby vzali Romové nože a bodali do Okamury, tak to říkají, a bodejte Okamuru. Jo, takže je to opravdu mimořádně nebezpečná záležitost. Mám, jo, a jako já jsem se nikdy nemohl nadat, že já, který tady ukazuje se, že jsem, jenom na druhou stranu se potvrdilo, že Okamura a SPD jsou vlastně tou hlavní personou, co týče hájení zájmu slušných lidí a že jsme proti tomu zneužívání dávek a že chceme narovnat ty podmínky. Ale podívejte se, co to přináší. Já bych se nikdy nedal toho. Ještě před chvíličkou jsem zrovna dostal SMS od policie, že už to koordinujou jako i pražská policie s tou libereckou policií, jo. Jako i nějak, i už tu moji bezpečnost trošku, jo, ale já nevím, jakým způsobem to hodnotí asi nějak. Nedostaneš ochranku? No, já myslím, že ne, ani jo. Jo, jako to zase, tam je pan Hamáček, takže ten si myslím, že ten jako chce udělat naopak všechno pro to, aby tady SPD a Okamura pokud možná nebyl, ale... Moment. Dneska jsem četl. No. Dneska jsem četl podmínky policie, že musí dát ochranku nikoli jenom politikům a nějakým vysokým úředníkům, ale komukoliv, komu hrozí ten útok na zdraví a na život. No. Komukoliv. Takže se může rozhodnout pro ochranku. A jestliže tady ty Romové vyzývali svý soukmenovce, aby bodali do Okamury, no tak znáš, jaký někteří z nich budou, jsou, takže se nedá vyloučit, že to některý bude zkusit. No, tak jako to je problém, že tady na pana Hamáčka jako ministra vnitra se spolehnout nemůžeme. Ten naopak ještě SPD neustále pomlouvá, říká, že za to, že odmítáme migraci a islám, že jsme extremisti, takže ten naopak si ještě na nás gustne. Ne, je to mimořádně teda, jako řekl bych, ta situace, kam to tady došlo, že ten, kdo hájí slušný lidi, tak ještě mu vyhrožuje na smrti a tady se k tomu neumí nikdo postavit, jako jo, tak no nic, já budu pracovat dál prostě, tak doufám, že to zvládnu a já to zvládnu samozřejmě, ale samozřejmě poprosím občany a voliče prostě o podporu maximální, protože jako já myslím, že každý už by v takovýmhle okamžiku, že už by s tím seknul a už by toho nechal, protože mám taky rodinu, že jo, mám syna 27-letýho, prostě jako žiju normálním životem, ale že se mi vyhrožuje normálně jako už veřejně a plošně prostě, aby mě pobodali lidi. A já teda jako jsem na to zvědavý, protože tohle není normální a jako policie o tom ví, no tak doufám, se jako spolíhám na to, že nějakým způsobem to prostě zprodukujou, jo, protože jako přeci, ale já to nevzdám, jako já prostě doufám, že voliči mě prostě podrží v říjnu a opět, jo, to prostě přesně je zase vidět, která z těch vlasteneckých stran prostě je prostě lídrem těch tématů, jo, takže tohleto sebou tohleto nese, proto jediný, co vás můžu poprosit, abyste informovali o tom, co prosazuje SPD, rodiny, přátelé, přijďte prosím k volbám, podpořte mě, jo, abychom prostě se tomhleto mohli postavit, jo, protože to opravdu není normální, tahleta situace. Jo, a já to video teda, kde to říkají, mám ho připravený ke zveřejnění, nicméně čekám ještě na finální vyjádření, že dneska už to policie řešila, zítra mě mají ještě znova kontaktovat, zase už to jede, takže já si počkat na nějaký teďka aspoň dílčí závěry, no a pak to asi já se nechci dohodnout, jo, jako co teda, a pak to když tak zveřejním, aby se to všichni viděli, no, jako že se takhle veřejně už vyzývá prostě k pobodání Okamury, no. Jo, normálně. Normálně vezme do ruky nůž a takhle ukazuje, jak se bodá a prostě my to jsme viděli někde v islámském státu tohleto. No. Jako jo, takže a já, opravdu jení, já prostě chci bojovat dál, budu bojovat dál prostě. A to jako se stalo dneska. Dneska mě vyzvala ta policie, mě na to upozornila. Jo. Mě na to upozornili, že tohleto, že na to přišli, že už to šetřej, jo, že už to stotožnili. A zároveň jsem, to byla zajímavý, že jsem to měl ze dvou stran najednou, z jedné strany můj advokát, ten mě na to upozornil a advokát SPD, že tu informaci taky má a už ji měl, ani jsem mu to volal, tak mi říkal, že už to viděl, že to zrovna řeší a ještě z policie mi to přišlo zároveň taky ještě od policie, to znamená, ale
Ale chci pro... Takže teďka vůbec nevíte, z jaký strany přijde útok v podstatě, protože ti Romové si to vzájemně pošlou. Ale já to nechci zužovat na romský etnikum. Jo? To prostě ta... Stejně tak ty útoky jako ti voličů Pirátů a nějakých dalších strán, jako jo, teďka taky... To může přijít i od Antify třeba. Tady, že v České republice taky jsou, máme členy Antify. A to jsou Antify. Třeba verbální útoky, ale to je... To prostě k tomu už to sklouzá. Znova říkám, já budu bojovat dál. Já samozřejmě to tady neříkám, že tady brečím, to neříkám z toho, kdo mě to napadlo v rámci nějakého jiného tématu, co jsme tady hovořili. Ne, ale je to důležité, jestli to řekl. No, já prostě samozřejmě dál budu prostě neuhnu, nepokleknu, ale co je potřeba, je skutečně maximální podpora voličů v říjnu, protože ta podpora těch voličů, těch lidí, to mě u toho drží. Jo, to mě u toho drží a dává mi to smysl. Jako tu sílu a tu energii dál prostě prosazovat náš program. Ono zase, ještě zůstanu toho tématu, ono na druhou stranu se podívejme, jak řeší soudy Řeporyjce Novotného. No. Ten veřejně vyhrožoval, že někoho pověsí, dostal podmínku, zůstane dál starostou, i když je soudně odsouzený k podmínce. To je trestaný člověk. Má podmínku a já teď nevím, jestli už mu ta podmínka vypršela, nebo ne. A on teďka byl u soudu a znova za útoky na nějakého podnikatele, s kterým se on nesl, nějak dostal do vši, tak dostal znova podmínku. A já jsem vždy byl přesvědčen, že pokud trvá podmínka a je znova ten člověk odsouzen za míň závažný trestný čin, tak se jde do tepláku. Pan starosta Řeporyj nejde do tepláku. Dostal znova na 2 roky podmínku. To znamená, že tam to dostal taky na 2 roky a já se domnívám, že ty 2 roky neuplynuly. Tak co tím chci říct? Různý pohled na různé obviněné soudy. No, nejenom soudy, ale i médií. Protože, ano, i protože kdokoliv, kdyby, představte si, že by v SPD někdo byl odsouzený za vyhrožování smrti někomu. My nemáme v SPD nikoho ani odsouzeného, ani obviněného, ani stíhaného. A teď si vemte, že tady člen ODS, jenom protože... Bývalý. No, už ho konečně vyhodili. No jasně, ale... Ne, on odešel sám, pardon. Jasně, ale... Jenom proto, no tak to je teďka nedávno. Jo, ale ano, nedávno. Všimněte si těch médií, jak k tomu panu Novotnýmu přistupovali. No dlouho, no. Novotný, nenovotný, ale prostě, jak je, kdyby to byl kdokoliv z vlastenecké scény, tak už ho zašlapou do země. A jenom protože on má tyhle ty liberálně demokratický názory v úvozovkách, a tomu to snad není ani demokratický, ale takový podivný, tak ho prostě ještě adorujou. Prostě jako odsouzenýho člověka. To prostě ne, ale za vyhrožování, to kdyby, to je prostě úplně šílený, jako tady se podporuje normálně násilí vůči lidem a to, a ty média k tomu mlčí. No ale nejenom to mlčí k tomu, já jsem byl přesvědčený o tom, že k výkonu státní správy, což je starosta městské části Prahy, tak musí být člověk netrestán. A jestliže někdo trestán je, a už tady byly případy, že starosta některé části nebo některé obce byl odsouzen v podmínce kvůli něčemu a okamžitě se vzdal mandátu, protože se to neslučovalo s těmi zásadami, které ty voliči brali. Pan Novotný teďka dostal druhou podmínku a on zvažuje, jestli ještě příště, to znamená v roce 2022, když budou volby, jestli ještě bude znova starostou, jako kdyby to věděl, že ho zvolej. No je to neskutečné, co se tady děje. A ty soudy se mi taky nelíbí. No tak dobrý by bylo, jako my jako SPD chceme šířit dobrou náladu. Jo? My bychom, já opakovaně vyzývám k tomu, aby prostě ty útoky přestaly i ty takový ty jinčty novináři, prostě ty jsou, buď jsou to aktivisti, nebo jsou zaplacený mnohý, jako... A to prostě, skutečně si myslím, že Češi jako samotní by byli v pohodě, ale že za to rozdělení společnosti, můžete se mnou nesouhlasit, a za to můžou média. Že to není normální, jako média a někteří politici to rozdělujou, který uměle říkají, ty jsou zase, pojďte se na ten billboard ODS, oni mě dají na billboard, ta koalice spolu, a napíšou hrozba. No. Jako v čem jsem hrozba? Já jsem nebyl ani ve vládě nikdy.
Ale to je přesně to zbuzování nenávisti. Ano, ano, z toho ano. Jsou ty útoky, jako jo, no tak jasně, chápu, že pro ně hrozba jsem, protože jak jsme se před dvou bandama dočetli, tak oni chtějí privatizovat ODS. Koalice Spolu řekla, řekl to místo předseda ODS Zbyněk Stanjura médiích, že když budou ve vládě, tak chtějí zprivatizovat Českou poštu a České dráhy. A já jsem řekl, že to je zlodějna za bílého dne a že chtějí rozkrásit to poslední, co ještě po vládách ODS a lidovců zbylo. Dneska za mnou byli odboráři České pošty. Zoufalí úplně. Říkali, jediný SPD je proti té privatizaci. Mm-hmm. Jasně říkáte, že jste proti tomuhle tomu tunelu prostě, jako dalšímu. Teďka si vemte, co tam připravil pan Hamáček, dnes mě o tom informovali. Že, a já jsem si vlastně řekl, jo, o tom jsem vlastně jednu větu nečetl, ale už mi to uniklo. Hamáček, ČSSD, ministr vnitra, protože on je šéfem České pošty, jak víte. Ano. Jako v jeho gesci je Česká pošta, ano. O tom se neví. Takže za ty nekvalitní služby a za to, že je tam neschopný management, to je právě pan Hamáček, za to může ČSSD za všechno. Mimochodem i za to, že dala Česká pošta před dvouma měsícema 250 tisíc korun na podporu homosexualistického festivalu Prague Pride. Ano, takhle. Ano. Ale státní podnik, který je ještě dotovaný, jo, a propouští zaměstnance, tak oni místo, aby zkvalitní služby a podrželi zaměstnance, třeba ty doručovatelky, co chudáci v dešti chodí s kolečkou taškou, tak ještě dají 100 tisíce na Prague Pride, protože zřejmě ve vedení jsou nějaký homosexuálové. Já nemám nic proti homosexuálům, my máme i členy mezi homosexuálům mezi našimi členama, ale jsou to rozumní lidi, kteří to neeskalujou, že jo, kteří se nepředvádějí někde zbytečně, jo. Chtějí žít jako každý jiný. Prostě v pohodě, ale no a teďka k tomu, co se chystá. Představte si, že Hamáček vyhlásil výběrový řízení na privatizaci vlastně té dopravní logistiky České pošty, neboli rozvážení těch prostě balíků poštou, těma autama. Těma ano, autama. Ano, ano, takže veškerou tu logistiku, co má Česká pojišťovna dobře připravenou. Pošta. Česká pošta. To znamená, má přesně vytvořený za ty léta, kdy má jet kam auto, tak to je jedno, jestli to pak je doručí nebo ne, ale prostě má to know-how, tak vlastně jedno z těch nejdůležitějších hodnot České pošty, co má ty zkušenosti, tak chtějí vyvíst vláda Andreje Babiše z ČSSD. Andrej Babiš to ví a mlčí k tomu, pozor na to, to bych chtěl zdůraznit. A komunisti o tom ví taky, že to ta vláda s podporou KSČM, že jo? A komunisti mají nastrkaný spoustu svých lidí ve vedení přesně těch státních firem. Všechny tři strany k tomu mlčej a chystá se normálně, to je druhý litium, normálně vytunelovat prostě funkční prostě a velice hodnotnou prostě know-how prostě České pošty směrem ven. A pokud můžeš tam nechat už jenom tu skořápku, která není lukrativní. Já vám říkám, to je další záležitost, kde já na tom pracuju a bojuju proti tomu, jo, jako SPD. Prostě oni chtějí normálně privatizovat České pošty, České dráhy. Prostě rozkrát všechno, co ještě je. Jako to znamená, ano, chápu, že mě potom ODS ta koalice Spolu dala na billboard, že jsem hrozba. No, protože já bych jim to, jestli SPD bude ve vládě, udělám dobré výsledky, tak tohle to nedovolíme prostě. Jo? V ODS už jsou podle mých informací nadržený prostě už ty firmy, co sponzorují ODS. Hlavně chtějí být na ministerstvu dopravy, ano, že tam jsou největší zakázky. Ano. Prostě jako je to síla. No a zase s Pirátama společně, že jo, ty už se domluvili Spolu. No já si myslím, že opravdu potřeba přijít volbám. Jako protože jako musíme opravdu maximum přijít k volbám, nečištit hlasy, prosím, znova říkám. Protože jinak prostě, jako jak s tím pak máme něco udělat, když nemáme hlasy ve sněmovně na to, že? Já jenom připomenu, co se týče těch dráh, no. Že pro ODS je guru Margaret Thatcherová. Margaret Thatcherová kdysi zprivatizovala anglické dráhy a anglické dráhy samozřejmě v soukromém majetku zdražily takovým způsobem, ale nejenom dráhy, ale i veškerá hromadná doprava, vlastně. Že se lidem vyplatilo jezdit osobníma automa, protože i když tam jel jeden člověk, bylo to lacinější, než když si koupil lístek, takže potom, když skončila, něco podobného chtěli udělat právě i s poštama, tak po ní přišel premiér, byl John Major, a ten za ohromných finančních nákladů to musel znova ty čestý anglický dráhy a tu MHD, tak musel odkupovat a dát jí jako, protože jinak by to dopadlo tak, že by tím nikdo nejezdil a jezdili by všichni automa a města by praskla. A takže tohle to tady prosím hrozí, jenom proto, že to udělala kdysi Thatcherová, ale oni už neřekli
to druhý, že ten po ní, co přišel major, že to musel znárodnit. No a mimochodem tento týden se dějou věci, jo. Já bych aspoň pár větách teda zmínil. Povídej. Nevím, jestli jste zaznamenali ten rozsudek ústavního soudu před dvouma dnama. No v úterý. Ale... Rozsudek ústavního soudu s Rycheckým. No jak zrušili ty bezdoplatkový zóny? Jo, ano, to samozřejmě, no, jsme to, o tom tady hovořili. No to je síla teda. Ano. Ale víte, co v médiích nezaznělo? Na základě čího podnětu ten ústavní soud rozhodl? Víte, kdo to podal tu stížnost? No, nějaký senátoři. No, ale jaký strany? No, se stanu. No ne, no tak tady je ta pointa. Já nevím ty jména, kdo to No, tak to ti chci říct. No. Takže vlastně ústavní soud rozhodl stížnost senátorů a zrušil bezdoplatkové zóny. To znamená, ústavní soud podpořil nepřizpůsobivé. Podpořil vlastně... A okradl obce a města. Tak, jo. A kdo to podal? Kdo se postavil na stranu nepřizpůsobivých zase? Takže podal to ČSSD senátoři, ono už jich tam moc není, ale podepsány například ex-senátor Dinsbír. Jo, že to bylo před 4 lety, ano. No, no, oni to podali, ano, no, no. Ano. Potom jsou tam senátoři za Piráty, jako jo, oni jich mají pár, ale tam ten tady Pirát. Tady byla za Kladensko ta Pirátka, to podepsala, já nevím, jak se jmenuje. No, jasně. Pak jsou tam Lidovci, jo, a tak dále teda, jo. Takže... Tyto strany přesně, které ve sněmovně mimochodem blokují náš zákon SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými, tak zase podali ještě senátní stížnost. No, takže i tu jednu z mála možností, co měli obce mimochodem a města, aby se nějak s tím problémem vypořádali, tak vlastně ústavní soud zrušil. Je to opravdu skandální a já se vůbec nedivím, že slušní a pracující lidi jsou frustrovaní tady. Protože oni dřou od rána do večera, slušní lidi. Ano. Platí daně jak mourovatý. Mimochodem. Česká republika má druhé nejvyšší zdanění práce po Francii. Jo, proto se vám strhává tolik peněz jako ze mzdy. A podívejte se, tady prostě ti nepřizpůsobí a podobní lidi mají úplně Eldorado. Smějou se lidem to a my to chceme napravit. No to prostě, no já musím říct, proto, že... Proto vás taky ty Cikáni nemají rádi, ale co se týče těch bezdoplatkových zón, ono se tam totiž jednalo o to, že ti lidé, co tam bydleli, tak dostávali všechny státní příspěvky a sociální dávky jako normálně, ale oni si vydobili ty pronajímatelé, obchodníci s chudobou, ti majitelé těch ubytoven, že se tam musí dávat ještě města, nejenom stát, ale i města z rozpočtu, doplatky na nájemné, na bydlení. Jo? A kam šly ty peníze? Těm Cikánům, nebo těm dalším nepřizpůsobivým? Vůbec ne. Do kapec pánům volným a podobným, přímo na konta. No, já jsem o tom nechtěl mluvit, jo, ale máš úplnou pravdu. Ale tak to je. Je to tak, no, protože, ale to je známá věc, že Lubomír Volný přeci ten přímo vlastně vysává státní kasu. Má dva domy. Z eráru, že jako a vlastně vydělává na těhletí romech. No, prostě to je... A co to bude znamenat? Třeba tady na Kladně, to bylo druhé město, které udělalo bezdoplatkovou zónu a najednou přestal příliv Cikánů ze Slovenska, protože jim peníze nestačily na to, aby zaplatili všechny ty nájmy, které na ně tyhle ty lidi chtěli. No tak sem nešli. Ale teď, když tohleto, ten ústavní soud debilně a protilidově, no, proti na základě podnětů přesně těch senátorů koalice Spolu a Pirátů, ano, tady přesně vidíme, jak tak to je. Můžeme čekat, že sem znova začnou proudit Cikáni z východního Slovenska, který mají mnohem horší podmínky, co se týče dávek, než tady u nás. My je nemůžeme jako stát odmítnout, protože to jsme v Evropské unii. Takže správně si to zmínil, Tomi. Já to stejně nechápu. Já už o tom Lubomíru Volným nechci mluvit, jo. Ale jak může někdo vlastně podpořit člověka, který ždímá léta státní kasu zdaní nás všech, aby vydělával, aby vlastně udržoval ten problém nepřizpůsobivých při životě. Jako já jsem člověk, který prostě celý život pracuje. A já naopak chci to přeci vyřešit, aby k tomu zneužívání dávek těma nepřizpůsobivýma nedocházelo. A tady je člověk, který to vlastně přiživuje a přímo se živí tím systémem. No. Jako já opravdu, mě to připadá otřesný, ale dobře, už to o tom nebudeme hovořit, to známá věc. Ještě řeknu jenom pro tvoji informaci jeden příklad.
Ten příklad mi tady v úterý řekl senátor Jaroslav Doubrava. No. Takže to můžeme brát za vernou minci. Byl u toho. No. Přišla na úřad práce paní samoživitelka s velmi těžce nemocným dětskem, který potřeboval nějakou operaci. A potřebovalo pomoc. Nejdřív tam nechali čekat, a protože tam přišla zakouřit ta paní úřednice. Pak tam přišla cikánka, ověrčená na každém prstu zlatý prsten, na krku zlatý řetězy, několik zlatých řetězů, zlatý náušnice, vytáhla telefon aspoň za 30 tisíc, odhadl pan senátor Doubrava, někým mluvila, no a pak ze sebe to zlato sundala, dala to do kabelky a šla přednostně do toho, do té kanceláře, když si ta paní už zakouřila, tak. A řvala, že nemá na bydlení, že nemá na jedlo, že má tam, měla sebou 3 děti nebo 4 a ty dávky dostala. No. Vyšla ven, navlíkla si to zlato zase na sebe, pohrdavě se podívala na tu českou maminku, která potom s tím Doubravou, když tam šla i s tím senátorem Doubravou, nedostala nic. Tak kde to jsme? Je to nespravedlivý, že se chce zabránit tomu, aby někdo, kdo je ověšený zlatem, ještě dostával peníze z našich daní? Přesně, proto 2 roky už SPD prosazuje ve sněmovně, to je ten zákon. Bohužel nám ho definitivně zablokovali Piráti, ČSSD a Lidovci. To jsou totiž jejich voliči. Tak, a je to ten zákon Lucky Šafránkový, naší poslankyně SPD, na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Tam nějaký 70 změn navrhujeme a k tomu by už nemohlo docházet. Mm-hmm. Je fakt otřesný, že vlastně, ale teďka, jak jsem mluvil o tom videu před chvílí, kde tam přímo říkají, odstraňte Okamuru a volte Piráti. Ano. Na to video, já si počkám zítra na to vyjádření policie a chystám se ho zveřejnit, to video. To zveřejní, já se na to taky podívám. A, no tak vybízí tam k tomu, aby mě bodali, mě se to moc nelíbí, tohleto, aby, že to pak může nějaký magor tady být, no, právě, a vezme ten nůž, jo. Ale je to fakt, jak i ti Romové všichni ví, kdo je hájí, a kdo hájí jejich dávky, a kdo je tím nepřítelem hlavně, což je Okamura. Takže, ale zase, znova říkám, jestli se to neodrazí ve voličské podpoře prostě SPD, tak v podstatě já si taky budu říkat, proč za to potom boju, když mi tady vyhrožují potom, že jo, a vlastně ty lidi si to ani nepřeju, abych potom bojoval za tyhle ty věci. Takže doufám, že v říjnu SPD posílí, doufám, že budeme mít dost hlasů a to nám samozřejmě dává tu sílu a mandát potom a tu chuť do toho jako bojovat ještě víc, no, a to je důležitý. Ale tady největší tragédie, už si o tom hovořil, já to znova zopakuju, Tomio, protože je to důležitý. Všechny strany a jejich 22, myslím, kolik, tak i když se hlásí k vlastenectví, tak v podstatě napomáhají k tomu, aby tady vládli Piráti a Spolu. Jo, protože ty hlasy, kdyby dostala SPD, tak by se stala druhou nejsilnější stranou. Je to tak? Ano. No tak vidím určitě, ty. A bez vás by se žádná koalice neudělala. Je to tak. A tím pádem by nám nehrozilo to, co nám tady teďka hrozí. No je to tak, říkáš to úplně přesně. Úplně přesně to říkáš. Mimochodem, já jsem včera byl v aréně na televize Barrandov. Byl tam jeden z těch hostů, co tam se mnou byl, tak byl předseda přísahy pan Šlachta. Tak jsem rád, že jsme to přímým přenosu si vysvětlili, protože on tam začal něco vykládat, že je proti přijetí eura. Já jsem mu říkal, pane Šlachto, jak můžete být proti přijetí eura, když jste proti vystoupení z Evropské unie? Vy nevíte, že každá země, která je členem EU přístupu, podepsala, že přijme euro? Tak koukal, jenom se začal smát, že na to neměl co říct. Mě překvapilo, jak je neinformovaný. Jako jo. A pak říkal, no, my jsme přišli proti migraci. Jsme říkali, jak můžete být proti migraci? Vy jste normálně naivní, mě úplně zarážíte. Když jste proti referendu o vystoupení z EU, že on přímo řekl, že je proti referendu, že jo? A teď přeci Evropská unie rovná se migrace a euro. Já jsem mu říkal, já jsem mu ocitoval, teď nedávno řekla i eurokomisařka pro migraci Ylva Johansson, že je potřeba otevřít další, zlegalizovat cesty pro migranty do Evropy. A zase se jenom smál, protože já jsem si všiml, že on když neví, tak se vždycky smějou. Ale teď do pytle, já jsem říkal, jestli vy říkáte, že máme být v Evropské unii, to se ale rovná přijetí eura a migrační politika EU, to přece není možný. A hlavně jsem mu řekl úplně poslední, na to se taky jenom smál, protože nevěděl, co na to má odpovědět. Teď přeci, jak může být vlastenecká strana, která je proti referendu vystoupení z EU?
Jak může být vlastenecká strana, která souhlasí s diktátem Bruselu? Teď to je protiklad, jsem říkal, teď to je to. Tak jenom se smál, protože taky na to není argument. Přeci vlastenecká strana nemůže být proti samostatnosti České republiky. Tak to vůbec navíc v Evropské unii, která dělá všechno pro to, aby zrušila suverenitu členských zemí. Ano, aby byl jeden evropský superstát. To znamená, tam je vidět, jaký jsou tam obrovský mezery programový. Já vlastně nevím, kdo ten program tý přístavy vlastně splácal, protože to je takový nelogičnosti, taková naivita neskutečná, takový, prostě to je přeci úplně neuvěřitelný. Jako to je neuvěřitelný. Takže tady prostě mě překvapilo, že pan Šlachta ani neví, že každá členská země podepsala to, že bude přijímat euro. Ale jsou tam ještě podmínky, musí říct. Takže on říká, my chceme být v Evropské unii, on podporuje Evropskou unii, že to říká jasně. A zároveň nechce euro, to nejde. Tomu se musí postavit, že jo. Takže buď tedy chce být v Evropské unii, nebo nechce, že jo. No tak jako, to mě jako to takhle, mě, to musím zmínit, že mi to trošku překvapilo. Poslední otázka před přestávkou. Vy jste mě neměli explicitně v programu, napsáno vystoupení z NATO. Jo? Ty jsi několikrát říkal, Radim Fiala to říkal, Jirka Kobza to tady říkal, Radovan Vích, že v případě, že by bylo referendum, takže by se mohlo, ale co takhle po našem vystoupení v Afghánistánu a napráskání Američanům, protože ty odešli jak spráskaný psi, kde nebyli Američani, byli tam vojska NATO. To znamená agresivní okupantský pakt. Nepřehodnotili jste postoj k NATO teďka? Ale já jsem říkal od začátku a říkal jsem to několikrát. Já jsem říkal, že se mi líbí rakouský model. Říkal jsem to i v televizi už mnohokrát. Rakousko není v NATO. Jo? Zabezpečuje si bezpečnost samo. A mně se ten model úplně líbí. Jako, to je úplně, protože NATO je nereformovatelný, taky to vidíme, to je obrovský selhání. No ta beneš tam Turecko, no tak to přeci je úplně organizace, která je absolutně, to je přeci, tam se nemůžeme dohodnout nikdy, nedodržou se žádný pravidla v NATO. To znamená, to vidíme u Turecka. Turecko okupuje jinou zemi EU. Co chce, ano. No, okupuje jinou zemi EU. EU i NATO mlčí, mám na mysli Kypr. Turecko vezme letadla, bombarduje Sýrii, přestože k tomu nemá mandát na to vůbec. A NATO mlčí. Turecko podporuje Ázerbajdžán, který vraždí křesťany v Arménii. A nejenom to, oni tam posílá svý ty poradce a džihadisty. No jasně, že jo. A na to mlčí Evropská unie. No, otřesná organizace, to znamená, já jsem to opakovaně říkal, že je potřeba změnit strategii české armády na to, aby ukončila ty zahraniční mise. No vidíte, my jsme byli jediní, kteří byli proti té zahraniční misi. Nakonec se ukázalo, že mám pravdu. A vidíte, jak se říkalo, že je to jeden z mála prý rozporů takových viditelných mezi mnou a prezidentem Zemanem. Nakonec jsem měl pravdu já. Ano, vidíte. Pan prezident říkal, že máme být v Afghánistánu, teď už taky říká, že to bylo selhání a že na to selhalo. Vidíte, že nakonec jsem měl pravdu, tím neříkám, že jsem chytřejší než pan prezident, tak to bych si nedovolil v žádném případě. To ani na to nepomýšlím. A na to, že bych na takového něco měl říkat. Ale chtěl jsem říct, že pro mě ideální model je vystoupit z NATO, zajistit si obranu sami. Ty, kdo tady lžou, že to jsou zase ty Seznam zprávy a podobní ty aktivisti, že Okamura je proruský. Je pravda, že už jsem to slyšel vícekrát o sobě. Oni opravdu si to čtou, ty lidi. A podívejte se, jaká lež, jak ty média, co jsou ty protičeský média, lžou. A že budeme pod ruským vlivem, prej. Jako Rakousko je pod ruským vlivem. Japonsko je pod ruským vlivem, není v NATO. Korea je pod ruským vlivem, není v NATO. Co je to za nesmysly? A to jmenují záměrně země, které jsou kolem relativně v tom okolí, jo. Nebo Čína je snad pod vlivem Ruska, nebo jako já to vůbec nechápu tyhle ty věci, jo. To znamená, nebo Finsko je pod vlivem Ruska. To je účelový, Prostě je to neuvěřitelný. Přeci to, že chceme svobodnou, suverénní Českou republiku, která bude spolupracovat s okolními zeměmi, tak přeci není, že budeme proruský. Jak oni to schválně jako říkají, stejně jako říkají. SPD není demokratická strana. Přitom my jsme jediní, co prosazujeme referendum. To je přeci vysoce demokratický. Ale jak tyhle rádoby demokrati, tyhle elity vládnoucí už neví, co na to říct, tak úplně říkají úplně opačné věci, plácají, aby nás pomluvili. Takže oni u toho NATO je to jasný. Tak šahy na všechno. Jasně, u NATO je to jasný. My chceme změnit strategii České armády na obranu území České republiky a na obranu českých občanů. Je potřeba změnit tím pádem i výzbroj, protože dneska je to všechno na ty expanzivní mise, ty selhaly, to vidíme.
vidíme, že tu obrovskou lež, co nám tady tvrdili všechny strany, kromě SPD, bohužel i včetně pana prezidenta, že ty vojáci v tom Afghánistánu, ty cizí vojska, že je chtějí ty Afgánci. Ano. Ukázalo se, že je nechtějí. Normálně z Talibanu se stalo osvobozenecký hnutí. Oni si radši vybrali radikální Taliban, než přítomnost vojsk na tom. To je obrovská prohrana, to je to selhání, neskutečný selhání Západu, to já musím říct. Jo. A zase jak je jako ticha po pěšině. Všechny média tady ty do mě tepaly, jako jo, že jsme pro Rusky a nevím co všechno. Cože? My jsme říkali, že je to nesmysl, že nemáme jezdit na tyhle ty mise. A samozřejmě se ukázalo, že ani ty Afgánci samotní vlastně tam tu armádu nechtěli. To je jedna lež velká, která nás stála zbyteční životy vojáků. Jako živili jsme 300 tisícovou armádu, která se při odchodu Američanů rozutekla a přidala se k Talibánu. No ale teď si představte, jak i ty kamarádi těch padlých vojáků, ale i amerických vojáků, českých, jak jsou dneska zklamaný. Ano. A ptají se, tak proč jsme tam byli? Ano. Proč? Si řeknou. Proč? No, prostě bylo to celý selhání. To říkali jeden prostě Afgánce nechme žít prostě v Afghánistánu. Ať si dělají, co chtějí. Přesně, my si tady, my posilme ochranu našich hranic. Konečně zpřísněme ty azylový a ty migrační zákony, jak říká SPD, aby tady nebyla nabídka, tím pádem není poptávka, vidím to v Japonsku třeba. Tam nikdo nelegální migrant nemá šanci, proto tam ani neputujou, a to je tam 90 tisíc korun měsíčně průměrný plav v Japonsku. Neputujou, protože ty pašeráci další nemají co nabídnout, že stejně ví, že tam žádný azyl nebude. Jo, takže všichni do Evropy, i z Jižní Asie jezdí do Evropy, přitom do Japonska by to měli blíž. Jako, i Austrálii mají blíž a radši do Evropy. No teď to je úplně šílený. Tak, vážení přátelé, to bylo první hodina povídání s Tomiem Okamurou a my si teď pustíme o přestávce jako první, samozřejmě, když tady máme předsedu SPD, hymnu SPD a potom budou následovat další písničky. Ve čtvrt na 10 se opět budu těšit na slyšenou, s tou budeme si to budeme povídat dál, ale už budeme brát vaše dotazy a připomínky. Můžete psát na telefon 731 720 756 a od těch čtvrt na 10 i telefonovat. Upozorňuji, budu brát jeden telefonát a jednu SMSku, abych byl spravedlivý. Takže ve čtvrt na 10 se budu těšit na slyšenou. Tak je po přestávce, vážení přátelé. A já ještě jednou vítám Tomia Okamuru. Tomio, vítej, dobrý večer. Hezký večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. Tak a teď jdeme hned na SMSky, protože jich je tady zase hodně. Tak abychom to stačili všechno, nebo co nejvíc jich vybrat. První. Dobrý večer, pánové. Pane kapole, mohl byste se prosím zeptat Tomia, kde se dají v Jihomoravském kraji sehnat nějaké ty reklamní předměty SPD výhod v Moravském kraji. Už jsme spolu o tom mluvili, tak se jen připomínám, mám několik aut a nemovitostí, tak bych rád SPD jako vždy zviditelnil. Samozřejmě si to rád i zaplatím. Děkuji, Petr z Rousínova. Tak tam ten koordinátor, já jsem s panem Petrem mluvil, tak on říká, že nic nedostal. A požádal si na e-mail? Požádal si přímo toho předsedu toho Jihomoravského kraje. Aha. A oni řekli, že nemají nic, jenom nějaký asi dvě nebo tři trička. Ne, no tak asi tam jsou nějaký teďka. Nemají tam materiály, tak jestli by nebylo, aby si pan Petr napsal rovnou nějak na vaše ústředí, nebo já nevím. No tak je potřeba, takhle je jako potřeba, napište prosím na jihomoravský@spd.cz. A jestli mi řeknete, je tam jméno pana Petra? Jenom Petr z Rousínova. Jo, tak já, prosím vás, napište, moc děkujeme za podporu, moc děkuju. A jestli byste napsal jméno na jihomoravský@spd.cz a já si to i poznamenám Petr z Rousínova a dám vědět prostě kolegyni, která na to mailu je, aby se s váma spojili hnedka, protože moc děkujeme za podporu a to by bylo skvělý. Děkuju moc. A omlouvám se, že takhle to, tak no, děkuju. Tak máme tady první telefon, tak já ho vemu. Slyšíme se, dobrý večer. Jo, dobrý večer, tady je Pavel Zanířová. Prosím vás, já bych se vás chtěl zeptat, pana Okamury, že mě není jasná taková jedna záležitost, že pan Okamura často vyhlašuje prostě v médiích, že by chtěl zrušit proti koronavirová opatření, a přitom na druhou stranu slyšíme zase také jiné hlášky, že chce bojovat za uznávání protilátek jako bezinfekčnost. A to mi jako nejde moc dohromady, jak to myslí. Jako, protože jestli chce navrát do normálu, tak bych předpokládal, že bude bojovat spíše za to, aby
to prokazování bezinfekčnosti skončilo úplně. Tak jsem se k tomu mohl vyjádřit, jak to přesně myslí. No jasně. To je úplně úplný omyl, ale vysvětlí to. Tak děkuju za ten dotaz. Poslouchejte v rádiu. Tak, děkuju za ten dotaz. Samozřejmě, to jsou dvě souběžné roviny. Protože jedna věc je, že chceme návrat do normálního života. Už jsme od jara několikrát navrhli ve sněmovně bod zrušení pandemické pohotovosti. Vždy nám to bylo zamítnuto všem, protože SPD je násem 19. SPD je mimochodem jediným poslaneckým klubem, který hlasoval i proti zákonu o proti pandemickému zákonu. A samozřejmě to teďka my chceme prosadit ten návrat do normálního životu, aby to bylo bez povinného covid očkování, návrat dětí do školy bez podmínek a tak dále. A od toho jsou tady už přeci jenom už za měsícou volby, no tak doufám, že budeme ve vládě, abychom to hnedka mohli realizovat. Teď ale souběžně je u vlády někdo jiný. Že jo? Je to vláda hnutí ANO, ČSSD s podporou KSČM s podporou KSČM. No a oni tady ty opatření prosazujou. Jo? A ty opatření podporujou bohužel i některé jiné opoziční strany, kromě SPD. Takže v rámci těchto stávajících opatření té vlády my chceme alespoň dílčí věci, například po vzoru Rakouska, aby se uznávaly protilátky. Jo, protože teď hned se nám ty pandemické opatření podaří, nepodaří, protože SPD má zatím 19 poslanců z 200, takže jsme v menšině. To znamená, jestli jsem to vysvětlil srozumitelně, tak jsou to dvě souběžné roviny. Chceme, aby se i uznávaly protilátky, což Andrej Babiš zásadně nechce, nás je ale 100 tisíce, ale samozřejmě to, co prosazujeme souběžně a je cílový stav, je zrušit už ta opatření. Ty čísla těch nakažených, to není žádná pandemie přeci, mimochodem Dánsko, který má nižší proočkovanost, než má Česká republika, tak už ty opatření zrušila. Anglie taky. Jo, Anglie taky. Jo, takže jestli jsem to vysvětlil dobře. Já bych to jenom doplnil. Jedna věc je cílový stav, ten na těm pracujeme taky, a druhá věc je současný stav, kde aspoň tedy v rámci toho stavu, kterým nesouhlasíme, tak se snažíme prosadit aspoň nějaké lepší podmínky. Ještě to řeknu jinak. Člověk, který prodělal COVID-19, tak si vytvořil přirozenou cestou velké množství protilátek proti koronaviru. Ano. A současný ministr zdravotnictví Vojtěch to neuznává. To znamená, že nutí i lidi, kteří mají přirozeným způsobem po prodělání covidu vysokou míru protilátek, nutí do očkování. Ano. A proti tomu bojuje SPD, aby byly uznávány tyto protilátky získané po prodělání toho covidu. Uvedu příklad, oni tvrdí, že po tom covidu ty protilátky za půl roku zmizejí. Je to lež. Já jsem ho dostal před více jak 3/4 rokem, teď jsem se nechal testovat a mám těch protilátek tolik, že bych je mohl rozdávat. Takže je nesmysl a nebezpečí, abych se nechal očkovat, jak mi řekli dva lékaři. Tak asi k tomuto. Ano. Tak jdeme dál. Zdravím vás oba. Nechtělo by SPD po volbách, pokud bude mít tu sílu, a já doufám, že ano, změnit zákon, jako tu byl za první republiky, aby tady v České republice mohly podnikat jen firmy, které mají sídlo v České republice a odevzdávali zisk zde, aby byla výběrová řízení na firmy, jako když se stavělo opevnění, firma rovná se záloha v tisících korun a tak dále, píše Fanda. No tak, já začnu odzadu. Hnutí SPD v podstatě jako jediná strana prosazuje zákon, aby veškeré veřejné zakázky získávaly české firmy, které daní v České republice. To je zásadní. Andrej Babiš je proti tomu, ostatní strany taky, protože podporují Evropskou unii a Andrej Babiš nechce znepřátelit Evropskou unii, protože by mu pak stopla dotace pro jeho firmu Agrofert. Ale proto je to další z mnoha důvodů, proč SPD potřebuje být ve vládě. Že my chceme, aby české peníze z českého rozpočtu, který logicky jsou příjmem od českých daňových poplatníků, tak aby ty zveřejné zakázky dostávaly pouze české firmy, které daní v České republice. Co se týče toho, aby tady mohly podnikat jenom firmy, které jsou tady registrovány, no tak to je samozřejmě problém členství v Evropské unii. No protože pochopitelně proto tady dochází k tomu stavu, že ročně v průměru 300 miliard korun jsou vyváděny nadnárodními korporacemi do zahraničí, aby ty nadnárodní korporace
danili ty dividendy v daňově výhodnějších zemích typu Kypr. Jo, takže oni vlastně jsou zvýhodněni ve finále kvůli Evropské unii oproti českým firmám. Že česká firma musí zaplatit 15% z té dividendy. No a ta nadnárodní korporace si to vyvede někam do Kypru a kde platí méně, tak jak pak má česká firma konkurovat. Takže samozřejmě tím řešením je bohužel vystoupení z Evropské, nebo takhle, já jsem pro vystoupení, ale řešením je, jediným řešením je v podstatě vystoupit z Evropské unie a tlačit na to, co říkám, spolupráce suverénních evropských států při zachování čtyřech svobod. My jsme proto, aby byl zachován volný pohyb osob evropských občanů, volný pohyb zboží, peněz a služeb. Vlastně to je, vracíme se před Maastrichtskou Lisabonskou smlouvu. Bylo to ještě nedávno, je to v podstatě to EHS, co tady 10 let fungovalo, bez diktátu Bruselu. A to je řešení. A to je řešení. Nad nás teď budou nekonečně vysávat tyhle ty nadnárodní korporace. No to, jo, teďka teda... Nebo jít maďarskou cestou, kde musí... A by museli část zisku reinvestovat. Jenom smějí vyvádět 25% ano. Dividend, ostatní musí reinvestovat. Ano, to je ještě druhý model, který taky navrhujeme. Mně se ten návrh premiéra Urbána líbí, to by určitě bylo také dobré. Samozřejmě zase to budou kampaně proti Okamurovi, protože ty nadnárodní korporace si tady zaplatí ty Seznam zprávy a další, nebo to řeklo všechno a že jo, nebo tyhle ty vlastně protičeský štváče, jo, jako a tak dále. Tak máme tady další telefon, slyšíme se, dobrý večer. Tak, slyšíme, dobrý večer, pane Kapale, posílám pozdrav ze Zlína vám i našemu předsedovi. A měla bych takovou otázku, nebo spíš poprosila bych o vyjádření. Internetem koluje taková zprávička. Česká vláda připravila zákon o povinné vakcinaci. Schvalovat se bude tak, aby se to stihlo dovolet a podle kulárních informací má ANO slíbenou dostatečnou podporu vyměnou za povolební spolupráci a místo ve vládě. Podporu přislíbilo také hnutí Tomia Okamury. Je to pro mě úplně jakože nepochopitelné, protože znám, jakože vím, co SPD prosazuje, a takže prosila bych, jestli teda opravdu ten Babiš něco takového jako plánuje a jak to teda je. Prosím, a jestli tam je podpora SPD, tak. Tak, budu poslouchat v tým. Ano, v rádiu. Díky, naschle. Zatím naschle. Ano, děkuju za ten dotaz a i kdybyste ten dotaz nepoložila, tak já bych to tady v pořadu vyzdvihl sám. Další lež a živá antikampaň proti SPD. Mám informace, že to šíří Volný blok. Takhle mi to říkali aspoň lidi, co jsou kolem mě. A opravdu, ať už nechají těch lží. Jo, to je pořád jenom lži a pomluvy na SPD. My jasně prosazujeme, že jsme proti povinnému covid očkování. Tisíckrát jsem to opakoval a tisíckrát tihleti lháři a podvodníci šíří lži o SPD. Já už nemám co jiného na to říct. Lháři a podvodníci, kteří jenom pomluvají a lžou o SPD. Jiný program prostě není, jako tyhle ty lidi. To znamená, my jsme s žádným Andrejem Babišem o ničem takovém nejednali. Vláda Andreje Babiše, ta současná, zná stanovisko SPD, proto ani o nás s námi o ničem takovém nejedná. My jsme proti povinnému covid očkování a názory neměníme. To, že vláda postupně uvažuje o povinném covid očkování, to je přeci veřejné tajemství. To není nic nového. Ale se SPD nemůžou počítat a samozřejmě, když SPD bude součástí vlády, budeme silní, tak samozřejmě toto pochopitelně nedovolíme. Takže to je prostě pořád dokola. Já bych vás chtěl, vážení posluchači, poprosit, jestli byste mi pomohli, protože teďka v září máme měsíc do voleb a ty lži od těchto stran a od těchto jejich lidí budou pořád pokračovat. Lež na lež, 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 lež jenom o SPD. Nemají konstruktivní program. To znamená, prosím, pomožte mi a v sociálních sítích, když budou tyhle lži kolovat, napište tam, že je to lež. Že jsou to prolhaní lháři, omlouvám se, že už to říkám expresivně, protože být terčem takových neustálých lží od těch rádoby vlastenců, to už přesahuje úplně všechno, musím říct. Jako, jo? A proto já vám říkám, že já s Volným blokem, tak za A, ty preference už hovoří jasně, ale i kdyby, já nikdy si s ním nesednu ke stolu, že kdo takhle pořád lže o mě a pomlouvá, prostě to je neuvěřitelný, to už je neuvěřitelný, jo. A zároveň bych tady zmínil ještě druhou lež, která tady koluje a šíří bůh ví kdo, a to,
že SPD prý hlasovalo pro možnost odebírání dětí bez soudu. Kdo to zase šíří, tuhletu lež? Zase jsme dneska a včera sekretariát mě upozornili, že zase šíří někdo druhou lež. První lež byla ta, co se tady ptala naše vážená členka. Jo? Druhá lež je, že prej SPD hlasovalo pro návrh, aby byly možno odebírat děti bez rozhodnutí soudu. Nikdy jsme pro nic takového nehlasovali. A posunu to dál, ten zákon dokonce ani nic takového neobsahuje. Jako musí, neobsahuje, je to hoax a lež, kterou zase šíří někdo, kdo chce poškodit SPD. Odebírání dětí bez rozhodnutí soudu, ten nový zákon o sociálně právní ochraně dětí, tak se to jmenuje, ten to neobsahuje. Jo, pouze jeden z nich, z těch pozměňovacích návrhů, zrušil povinnost soudu rozhodnout do 24 hodin o tom, zda bude dítě odebráno z rodiny a umístěno k pěstounům nebo nikoli. Rozhodnutí soudu zůstává, ale odebrat dítě bez soudního rozhodnutí nepůjde ani tak. A zdůrazňuji, že SPD hlasovalo proti této změně. My jsme hlasovali proti této změně. A stejně tak SPD hlasovalo proti zrušení pobytových ústavů pro děti do 3 let. Zákon je jinak. Proto, co jsme hlasovali, bylo, že jsme chtěli zvýšit odměny pěstounům. Jo, protože teď je problém, že ty odměny jsou tak nízké, že nejsou pěstouni, který by se starali o těžce zdravotně postižené děti, protože tam je potřeba v podstatě celodenní péče a ty peníze na to nestačí. Jo? A jsou tam samozřejmě chybná usnesení v tom zákoně, protože tyhle ty věci, oni totiž prošly. Ale my jsme pro ně nehlasovali, si prohlasovali jiný strany. Jo? Takže teďka my tlačíme na Senát, ale v Senátu jsou právě ty strany, které tohle to podporují zase. Já mám ale informace, že snad by to Senát mě mohl vrátit zpátky do Senátu. Ano, právě proto my teďka tlačíme na Senát, aby ty chybné ustanovení Senát vyjmul. Jo? I my se snažíme tlačit na ten Senát. Tak. Pracuje na tom naše poslankyně Lucie Šafránková, která to na starost sociální věci. Jo? A samozřejmě, a mám tady ještě o ní napsáno, že pokud tak Senát neučiní, tak navrhneme zrušení těchto chybných ustanovení v novém volebním období. Doufám, že SPD posílí, jako jo, a navrhne to SPD, ale prosím vás, opravdu, ať mi tady zase si někdo vytáhl z našich nepřátel prostě nějakou větičku a pomlouvá SPD, přitom my jsme pro tyhle ty pozměňovací návrhy nehlasovali. Hlasovali jsme pro zvýšení odměny pěstounů. Ano, pak se hlasovalo o zákonu jako celku a strany měly na výběr, jestli teda zvýšíme odměny pěstounům, kdy teda zdravotně postižené děti nejsou plně pěstouny, jako proto jsme mimochodem taky hlasovali pro to, aby se odložilo v podstatě, tuším o 3 roky, to zrušení těch kojeneckých ústavů, že, protože vlastně nejsou ty pěstouni, který by nahradili ty kojenecké ústavy, oni nejsou v dostatečném množství. A samozřejmě ten stav je takovýhle, proto já musím říct si teda, ale já jsem na to celkem zvyklý, ale teďka, jak se opravdu blíží už volby, tak znova bych chtěl poprosit, prosím vás, důvěřujte SPD, my nic neděláme proti lidem, ale ty pomluvy a lži, které budou kolovat o SPD, už budeme gradovat. A čím více budou blížit, teď už máme měsíc do voleb. A den ze dnem, týden s týdnem, stoupne agresivita Lubomíra Volného, stoupne agresivita i těch stran, který prostě vidějí, že už to mají, že bohužel se nedostanou, nebo prostě nedostanou přes 5%, to je jasné už dneska. Takže jediný, co jim zbyde je, protože prostě závidí SPD ve finále, jako jo, a závidí Okamurovi, že my budeme úspěšní, že budou jenom lhát a šířit lži, protože už nic jiného jim nezbyde. Jo, a budou si snažit urvat si jenom už ten volební příspěvek za nějaký 3%, 2% hlasů, jo, aby si vzali těch x milionů korun, jako a to už je v podstatě... A rozdělili si je. No a to už je v podstatě jenom jediný jejich dneska cíl, protože oni ví, že přes 5% nebudou mít. Teď už jenom hrajou o ty miliony. To znamená, čím víc budou špinit a lhát, čím víc oslabí SPD a přesvědčí třeba někoho, kdo nemá tolik informací, tak tím si jim nasypou do kapsy tom peníze, ale reálně v té sněmovně nebudou, takže ty hlasy vlastně se přerozdělí, to o tom jsme mluvili Pirátům a dalším. Jo. To znamená, teď je to opravdu, znovu vás prosím, známe se léta, tady posloucháme se léta, prosím vás, ty lži budou už jenom gradovat teďka vůči SPD a jako kouzelným proutkem to skončí v sobotu, kdy se uzavřou volební místnosti ve 14 hodin. Najednou všechno to skončí, protože tyhle ty lži vlastně, už to pro ně nebude zajímavý potom pro tyhle naše nepřátelé. Na to, že se domnívám, že by se povinné očkování muselo provést zákonem, no. To nemůžou udělat jenom nařízením,
A to už by se nestačilo do těch voleb ani pro jedno. Hlavně, jak já můžu hlasovat pro povinné očkování, když sám nejsem očkovaný. No. Jako teď je to úplně nesmysl. Jako teď víte, už říkal jsem v televizi zkrát, já sám očkovaný nejsem, že mám protilátky, ale znova říkám, kdo se chce očkovat, ať se očkuje, kdo ne, teď já bych byl sám proti sobě. Přesně teď tak. Jako mě lékařka nedoporučila, abych se ani očkoval, protože mám protilátky. Teď je to úplná blbost, jak tady šíří prostě ty naši politický nepřátelé lži. A nejhorší je, že nejvíc lží šíří ty takzvaní vlastenci. Ano, který ano, prostě ano. Jsou asi prostě mají nějaký, jsou, jak se to řekne to slovo, prostě jsou vzteklí, že oni sami úspěšní nejsou na té vlastenecké scéně a SPD je. Takže nejvíc škodí SPD se ukazuje tyhle ty různý představitelé těch taky vlasteneckých stran. No, jako, a vlastně paradoxně úplně oslabují tu vlasteneckou scénu a způsobují to, že tady budou mít dobrý výsledek třeba potom Piráti. A to je přeci hrozný. Máme tady telefonát, dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapal a Tomio. Lukáš od Nového Jičína. Prosím vás, chci se zeptat, vy jste tam zmínil, nebo Tomio zmínil litium. Jak to vůbec je? Jak to dopadlo? Už nám to ukradli, rozebrali? Nebo v jakém stavu se to prostě ta kauza nachází litium? Díky za odpověď a budu sledovat. Já jsem to už tady říkal několikrát a citoval jsem dokonce zápis z Ministerstva průmyslu a obchodu, že se podařilo na základě toho ty akce KSČM, tenkrát Pepika Skály a Tomia Okamury, tak se podařilo aspoň část toho lithia zachránit. Ne úplně všechno, ale aspoň část. A najdete to, když si najdete na stránky, já to nebudu teďka zase říkat, když si najdete na stránky Ministerstva obchodu a průmyslu, dáte si tam litium, tak se tam najdete to, myslím, že to vyjednával ministr Havlíček. Tak, takhle. Tak teďka zase vemu SMS-ku, protože jsem měl telefonát, jak jsem slíbil, takže se omlouvám tomu volajícímu. Dobrý večer. Spolu, tedy spolek lumpů, tomu říkáme ve zdejším kraji, ale jsme podmíněční voliči SPD, tedy po ovoci poznáme vás pro příště. Zdravím oba, Petr z Dětkase. Tak děkuji za zprávu a přeji, ať se ve všem daří. Takže ano, poznáte to, Petře z Dětkase, po volbách, jak se bude SPD chovat ve sněmovně. Ale jak víte, tak my se chováme pořád, my názory neměníme nikdy. Jediný, co vždycky slyším před volbama, je, že se pomlouvá čistá říct, že Okamura měnil názor a pak se vždycky ty lži, ale teď já neměním nikdy názory. Pořád za programem jdeme. Přesně. Já jenom přesně to, co teď já jsem spoluautorem programu našeho. Přesně vím, co jsme do něj napsali a co jsem napsal, tak ho mám v hlavě, že jo. Takže vždycky přesně podle programu. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer, volám z Brna, jsem příznivec SPD a byl jsem na mítinku Tomio Okamury a chtěl bych mu sdělit, že se mu tenkrát kladl na srdci, že by se měl vyjadřovat o ODS, o panu Fialovi, že je to poskok sudeťáků, protože už před 21 lety se setkal s Otto Hasburgem a s Bedem Posltem a adoroval za Pan Evropu a za prostě sudeťáky, takže bylo by potřeba, aby každý poslanec SPD, který bude ve volbních debatách, aby tohle zmínil, protože v tom případě vy budete mít 20% a koalice SPD, koalice ODS bude mít 10%. A je potřeba, abyste to, tady jde o to, že pokud se dostane Fiala k moci, tak bude prostě, budou Benešovy dekrety přerušený a bude prostě tady zle. Takže bych chtěl, aby pan Okamura tady v pořadu prohlásil, že bude se vyjadřovat o panu Fialovi jako o poskoku z ryťáků, protože to je zásadní věc. No, dobře, poslouchejte v rádiu. Nashledanou. Děkuju za to. Já už jsem v mnoha facebookových statusech, jsem o tom už hovořil. Dokonce jsme tam uváděli tu fotku, kde je Petr Fiala trošku mladší, ale s Bertem Posseltem tam stojí. Praze. Ano, takže já už jsem o tom hovořil opakovaně. Tak já nevím, taky. Jako, když na to přijde řeč, když to bude v rámci té diskuze, v rámci projevu, já nemám problém to říct, ale upřímně řečeno zásadní je hlavně boj proti tomu, aby se tady prolomily Benešovy dekrety.
Jo, jako to v této souvislosti teda, jako když mluvíte o sudetoněmecké Landsmannschaftu. Já si upřímně řečeno myslím, že kdybych si měl vybrat jednu větu na tohleto téma, no tak než na poukazování na Petra Fialu, tak bych radši mluvil o tom, že oni prosazují, že tady hrozí prolomování Benešových dekretů, což tady relativizuje KDU ČSL, který je součástí koalice Spolu. To znamená, je dobrý říct teda, že on je... No, on tady ze sudetoněmecema, ale já to stejně tak přeci hovoříme, že je to Pavel Bělobrádek, stejně tak hovoříme Daniel Herman, tak proč toho vnímáte? Já vám si jenom říct, proč mluvíte jenom o Petrovi Fialovi? Já nechci mluvit jenom o Petrovi Fialovi, takže vám to ani nebudu slibovat. Já mluvím ještě o Danielu Hermanovi, já mluvím ještě o Pavlu Bělobrádkovi, já mluvím ještě o poslanci TOP 09 Danielu Kortem. Mluvím o ministrině ČSSD z minulého volebního období Marksové Tominové, kteří jezdí na sjezdy sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Takže to, co já říkám, je, že to beru v mnohem širších souvislostech. Takže teď, jako, proč bych měl mluvit jenom o Petrovi Fialovi? Vy mi říkáte, mám mluvte o Petrovi Fialovi, ale já myslím, že těch lidí, kteří v podstatě tam se snaží prostě relativizovat naší minulost, tak těch je tam více. Jako podle mě. A o těch všech je potřeba na to upozorňovat. Mimochodem, promiňte, teď jsem zveřejnil status, je to snad 2 dny, kde mluvím o měli jsme to i v usnesení předsednictva, je to i na internetu, i ve videu jsem do teďka v pondělí nebo v úterý měl tento týden, kde mluvím znova o reparacích, jo, že protože tady byl minulý týden německý prezident na návštěvě České republiky a Andrej Babiš vůbec nezmínil ty válečné reparace a vůbec nezmínil prostě tyhle ty naše nároky, přestože Poláci to už zmínili, polský prezident zmínilo to Řecko, dokonce i Namíbie africká a Němci za to nabídli 10 milionů eur a oni to odmítli, že je to málo. Dokonce i v Africe už se nebojí. Jako jo, bývalé německé kolonie mimochodem, jo, takže ale Andrej Babiš servilně mlčí, že zase se bojí Merkelovi, že mu stopne dotace. Takže souhlasím s vámi, ale nebudu vám slibovat, že budu mluvit jenom o Petrovi Fialovi, ale to, co slibuji, je, že budeme dále pojmenovat komplexně, pochopitelně všechny a upozorňovat na nebezpečí, který hrozí prolomení Benešových dekretů a hlavně taky budeme upozorňovat na ty válečné reparace. Jo, takže ono se nejedná jenom o ty Benešovy dekrety, ono se jedná o to, že sudetoněmecký Landsmannschaft prosazuje panslavismus, pangermanismus. No jasně. A v podstatě... No to je ta panevropská unie. To je prosazuje právě Petr Fiala z ODS. Přesně tak. No, to znamená, o tom že to je klasická zavedení klasické čtvrté velkoněmecké říše. Je to tak, no. Nicméně malinko bych polemizoval s vámi v jedné věci. Už jsme o tom mluvili tedy minulý pořád. Já si nemyslím, že to SPD může posílit na 20% a koalici Spolu na 10%. Protože dneska, jak vidíte třeba Andrej Babiše, tak dneska i tu koalici Spolu. Vy ty voliči koalice Spolu, oni to ví vesměs tohleto a nevadí jim to. Jo? To je jako když my si říkáme, my chceme suverénní republiku, přitom všichni voliči koalice Spolu vlastně chtějí Evropskou unii. Jo, to prostě, jako někomu to prostě nevysvětlíte, ale to je demokracie. Ale znova, to, co slibuju vám je, že dál v tomhletom tématu budeme samozřejmě pokračovat, ale my ho ještě rozšíříme. Tak rozšíříme nad rámec toho, co jste říkal. Jdeme dál. Dotaz, pane Okamoro, jaký máte názor na barandovského Soukupa? Mně se zprotivil a zdá se mi, že vás v debatách zesměšňuje, nebo ne, ptá se Ivana a dodává. A ještě k těm cikánům jsem ráda, že cikáni konečně uznali, že jsou nepřizpůsobiví. Tím, že se hovořilo o nepřizpůsobivej no, jasně, a oni se na tebe takhle jako no tak byli to tam těhleti nějací ti, co to tam, nějaký ty jejich představitele libereckého kraje. Druhou věcí je, co byla ta první část? Že se s paní Ivaně zprotivil Soukup, no, že tě zesměšňuje v debatách. Pojďte se, nejste sama, kdo si toho všimnul. Jako každý ten pořad sleduje jeden z mých poradců, každý moje televizní vystoupení, který je teda další, jako pořadné, nějaká jedna věta ve zprávách. A samozřejmě my to analyzujeme hnedka po tom pořadu a voláme si a říkáme si to.
tenhle ten můj, jeden z těch mých poradců, který pravidelně sleduje tyhle ty veřejný, večerní pořady, kde právě analyzujeme, jestli jsem se dotkl všech témat, co jsme se chtěli. To trošku podhaluju roušku zákulisí našeho SPD, jsme prostě profesionální strana, která se soupeříme s nejsilnějšíma soupeřema v České republice, takže mám na to prostě výborní spolupracovníky, který mi pomáhají připomenout témata, co by se mělo ještě zdůraznit, kde jsem zapomněl třeba říct všechny argumenty, které máme připraveny. Jo. Já je samozřejmě znám všechny, nepotřebuji, aby mi někdo říkal, co mám říkat, ale prostě v tom schonu, v tom je tam něco se děje v tom pořadu, tak třeba jsem tam nevyužil každou skulinku k tomu, abych řekl, co a jak. Je pravda, že i tento jeden z mých nejbližších v podstatě spolupracovníků mě opakovaně na to upozorňuje, že už bych se měl vymezit proti panu Soukupovi v pořadu. Jo. Je to pravda. Říkal mi naposled včera po té aréně. Já pořád nad tím přemýšlím, protože já se v tom pořadu soustředím sám na sebe. Jo. Já se prostě soustředím na to, abych řekl svoje věci. Já jsem nad tím už taky chvilku přemýšlel, ale on mi hodně skáče do řeči najednou. Nějak se to změnilo před rokem a půl. Ano. Jo, to se změnilo, jak... Do té doby, co od něj odešel prezident Zeman. Přesně. Tak tam se to nějak změnilo a vlastně původně, kdo asi sledoval televizi Barrandov, tak jak mi říkali lidi, tak měli dojem, že Jaromír Soukup je vlastenecky smýšlející člověk, ale jak skončil ty pořady s Milošem Zemanem, tak se ukázalo, že ty názory má asi trošku jiné. Ono taky tam byl druhý aspekt tomu. On totiž v zhruba přibližně stejné době od něj odešel velmi silný čínský sponzor. A on teďka hledá mocí mermo další. Teďka mu prodali zpátky, musel odkoupit další toho jeho mediálního té firmy velké, že jo? Takže já si myslím, že on teďka hledá sponzory na druhé straně. Proto ta změna chování vůči tobě. No, tak tohle to nevím, ale... Mně to tak připadá. No, ale zase už já do toho podnikání nevidím. Ale za sebe říkám, že je pravda, že i já jsem si všimnul, že ve srovnání s jinými hosty, mě teda na standardně skáče do řeči a často mě nechá jako domluvit, jo, zatímco ostatní tam mají určité monology. Tak já si o tom s ním asi budu muset promluvit, ale na druhou stranu pravdou je, že je jedinej, kdo nás aspoň zve mě každý týden, třeba když jsou ty arény. Mám nějaký prostor se aspoň vyjádřit, jo. To je zase plus. Ale to mi ale protože tam tahneš lidi, je tam vyšší sledovanost, když tam seš. No, to říká i on, to je pravda. A tím pádem on má dražší reklamy. No, jasně. V pořadě, které seš ty. No tak to samozřejmě, já nejsem naivní, říkal, že teda nejsledovanější, který má ty hosty, tak je vždycky Okamura Babiš, když je teda, jo, jako že ta sledovanost vždycky tady, že jsou to dva politici, který tu sledovanost mají, ano, a ještě prezident Zeman měl sledovanost, ten už tam nevystupuje. Andrej Babiš, tuším, už tam taky nebyl asi rok, ale, máte pravdu, já si toho teda v té televizi až tak nevšímám při pořadu, že já jsem zvyklý se plně soustředit na svůj výkon, protože na mě taky hodně, když jsou tam tyhle ty gazdíci a Rakušanové, tak vždycky a tyhle ty z Lidovců, tak ty taky jediný program, co tam často mají, je, že vždycky zautočí na SPD a na Okamuru. Takže já se jako soustředím, abych prostě měl ty argumenty, často to bývá názorová přestřelka, člověk musí být ve střehu, když to vyřeknu sportovně, takže pravda je, že já až to takhle neprožívám, ale je pravda, že mi to teda i ten můj jeden z těch mých hlavních poradců, který má zrovna tohleto na starosti, sledovat a analyzovat ty moje výstupy a pak to se mnou rozebírat, tak mi to taky říká. No, tak... Jdeme dál. No. Krásný večer, pánové. Tomio, držím nám palečky a věřím, že budeme mít minimálně 15%. Musím se smát, když Volný předpokládá pro Volný blok 21%. Sejdeme se na jarmarku v Karlových Varech. Už se těším, volíme SPD, Vítová Zuzana. Ano, Zuzanko. Ten Volnej to je. Děkuju za podporu a těším se taky na setkání. Tak teďka mám telefonát. Dobrý večer. Já vás taky zdravím, pane Vladimíre, a zdravím taky Tomia Okamuru u telefonu Leoš Bučky.
a chtěl jsem pozdravit Tomio Okamuru a poděkovat mu za ten krásný český jarmark, který byl teď o víkendu v Brně v nedělu. Neříkám to, protože jsem si tam velice dobře nakoupil, ale jednak tam byla velice skvělá atmosféra a opravdu musím říct veřejnosti přes prostřednictvím Svobodného rádia, že opravdu předseda Tomio Okamura se tam hodně věnoval těm lidem, jo, a všechno to mělo úplně velmi výborný pro program. Byl tam i skvělý moderátor, který moderoval celý ten český jarmark, jo, takový ten, takový hodně udělaný, jo, ale říkám, opravdu bylo to na úrovni a říkám jednu věc, že kdo toto vymyslel, ten český jarmark, tak to není na pochvalu, ale to je přímo na Nobelovou cenu, protože vidím opravdu i já, že ty sluníčkáři prostě žuří. Ano, šílej vstekem. Tak, ano. Takže Leoši, taky zdraví, my jsme se viděli spolu v Brně, podali jsme si ruku, bylo to velmi příjemný, my jsme si to řekli, že se tam uvidíme, tak jsem z toho měl radost. No a samozřejmě tak doufám, že ty jarmarky dotáhneme, že všechno bude fungovat, všechno funguje zatím, chodí tisíce lidí a je tam skvělá atmosféra, no takže... Není to, co měl. No takže děkuju moc, tak upozornili jsme na problém, lidi chodí velký, je tam skvělá nálada. Ano, potvrzuji i já, že bylo tam opravdu hodně lidí. No, děkuju moc, děkuju. Děkuju, tak ať se daří. Tak jo, díky za zvolání, pane Budský, mějte se. Taky, mějte se a všem posluchačům Svobodného rádia a vám všem hezký večer přeju. Ano. Díky, neschle. Tak já vemu další SMS-ku, abychom pokročili. Dobrý večer, pánové, pozorně poslouchám a k České poště, která hospodaří dlouhodobě se ztrátou, poslední, pokud vím, byla takřka miliardová. Ano, miliarda. Tak nyní chystá velké rozprodávání objektů, kde provozuje činnost, jako jsou například budovy hlavních pošt, přitom v nich hodlá často zůstat v nájmu. Je to neuvěřitelné. To nepochybně musí dlouhodobě způsobit další obrovské ztráty a signalizuje cestu k dalšímu tunelování. Co vy na to? Se srdečným pozdravem Jirka z Pardovic. No tak my jsme tu Českou poštu už samozřejmě rozebírali tady. No, rozebírali jsme ji velmi podrobně a tak jenom v pár větách řeknu, že Česká pošta spadá pod gesci ministra vnitra a předsedy ČSSD Jana Hamáčka. Ty tunely se tam chystají, upozornil jsem na to, dneska za mnou byli znovu a zopakuju šéfové dvou odborů České pošty, který zastupují 6,5 tisíce zaměstnanců České pošty. To znamená, v podstatě zastupují téměř čtvrtinu zaměstnanců, všech zaměstnanců České pošty, nebo třetinu. A opravdu taky vyjádřili obavy, říkali, že SPD je jediná strana, která prostě o tomhle to mluví nahlas. Jo? A zase v rukou to mají voliči teďka. V rukou to mají voliči za měsíc volby. Když SPD posílí, tak prostě tomhle tomu utneme tipec. Tak, máme další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím našeho bojovníka, skvělého předsedu Toma. Ahoj, Tome. Ahoj. A děkuji za svůj telefon. Ahoj, já držím prostě SPD od začátku palce a je to jediná strana, která může něco tady dneska změnit. A já se chci zeptat, Tome, v rychlosti na tu dnešní kampaň toho našeho premiéra. Mně přijde to jeho zahájení, obsání našeho programu SPD. On tam zmínil, že nepřijme ani jednoho uprchlíka. A to mi hnulo žlučí, protože co se stalo v Afghánistánu a těch jeho přijmutých 170 lidí, mi hnulo žlučí a nebudu dál provokovat. Zdravím posluchače Svobodného rádia a skvělej pořad. Děkuju moc, chlapi. Nepomějte se. Na skvěle. Děkuju taky. Děkuju. Tak to je typický Andrej Babiš, že on v podstatě bohužel, já nechci sklouznout do nějaké laciné kritiky, ale koalice Spolu nebo Piráti, ale tak zůstaňme u těch konkrétních věcí. Bohužel je pravdou, že on prostě neříká pravdu a je to špatně, protože takhle by to nemělo být prostě na úrovni premiéra. Prostě přes 14 dny přijme 169 islámských afgánských migrantů, na rozdíl třeba od Rakouska, který odmítli přijmout kohokoliv. A pak nám za týden, za dva říká, že je proti přijímání migrantů. Já prostě, bohužel někdo tomu stále věří, jo, ale prostě, já nevím, to už já k tomu nemám co dodat. To opravdu musí rozlouknout voliči a prosím vás o pomoci, potřeba informovat přátelé, všechno, jak to je ve skutečnosti.
No. Teďka tady je Honza od Pardubic připomněl, že jsem o tom s tebou chtěl sám mluvit, zapomněl jsem na to. Takže Honzo od Pardubic, díky za, to, za tu SMS-ku. Dobrý večer. Ve zpravodajství Prima CNN se nechal slyšet jistý marketingový expert, který navrhoval odpůrcům očkování zastavit například výplatku důchodů. Je to skutečně neuvěřitelné, co některé choré mozky se sklony k diktatuře produkují. Jak vnímáte hrozby takových šíleností, že by po volbách další idioti mohli s něčím takovým přijít? Honza od Pardubice. Já jenom dodám, že ten člověk, ten šílenec, dělal v roce 2017 volební kampaň Pirátům. No, tak, jmenuje se Horák. No, jestli no, tak to je známý jméno marketingu. A tak jak to vnímám, musíme o tom mluvili, musíme tomu zabránit. My jsme proti povinnému covid očkování, ale znova říkám, proto vás prosím, netříštěme síly, pojďme, prosím, informujte i přátelé známé, ať, aby netříštili síly na té naší, na té vlastenecké scéně, a aby se, aby SPD se to sloučilo po tu nejsilnější stranu, pod SPD, která v podstatě je proti týhletý, řekl by, covid panice nebo covid hysterii. A důležitý je, kolik dostaneme hlasů ve volbách. No, tak když budeme silný a když na nás to bude stát a my k tomu máme krůček, právě na rozdíl třeba od toho Volného bloku Trikolory další, ty, na nich žádná vláda nikdy stát nebude, oni mají pod 5% a za druhý s pár poslancema se stejně nebaví, tak prostě jde o to, aby SPD mělo co nejvíc poslanců, teď máme dobře našlápnuto, teď jsem, dokonce i dneska jsem slyšel od jednoho z nejvyšších představitelů jiné politické strany ve sněmovně, že i oni odhadují, že můžeme mít k 15%. No a kdybychom měli kolem 15%, tak samozřejmě je jasné, že přepočtu bez nás v podstatě nepůjde sestavit vláda, se dá říct. Jo? A to, o to jde. To znamená, budou muset naslouchat tím pádem našemu programu, našim názorům. A o to jde, aby se nečištili ty hlasy a aby se to nakoncentrovalo k SPD samozřejmě a my jsme potom skutečně to na nás mohlo stát. Další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, Lukáš od Novojičína. Můžu ještě jednou? No ale rychle, je vás hodně. Jasně, jo, jde o to litium, já jsem se na to rychle podíval, takže nám zbyde tak maximálně 10%, takže pokud je tam bilion, řekněme, nevím, je to příklad, jo, takže takový 100 miliard a ještě nám určitě, jak znám naše politiky a jak to tady funguje, tak budeme sanovat za svoje, ještě do toho budeme muset vrazit svoje peníze na sanaci. To ono, tam je ještě jeden problém, prosím vás. Já jsem o tom nechtěl hovořit, protože litium není na programu dneska a už jsem o tom několikrát hovořil. Tam totiž není vydané těžební povolení a nemusí být vydané nikdy. To záleží na hlavním báňském úřadu České republiky, který je poplatný vládě. Takže tady ty všechny smlouvy jsou smlouvami, které jsou sice platné a ono to memorandum, co podepsal ten tehdy ten minister ČSSD, jak on se jmenoval, Havlíček se jmenoval. Taky Havlíček, ano. Byl tam asi jenom kvůli tomu. No, byl takový, co tam byl chvilku za ČSSD, jen to podepsal. Tak vypad. Ovšem za mlčení Andreje Babiše, ano, že jo? Ano, opět. To si je potřeba připomenout. A pak najednou vypad, přesně. Ale tady zatím není vydané těžební povolení a bez toho se nesmí těžit. A tak já znám i případy těžebního ložiska, kde je takhle udělaná smlouva a těžební povolení ta firma marně schání 28 let. No, takže to je jediná šance, jak tomu zabránit. No jasně, a jaký je závěr? Opět jsou to volby, opět je to, když SPD, když to bude stát na nás, no tak my to nedovolíme. Takže žádný těžební povolení nebude v tomto. Ano, bylo by to povolení v případě, že by to bylo pro státní podnik český. Kdyby se odstoupilo to. Ano, jenom abych doplnil, tak když to bude státní podnik Diamo například, který je 100% majetku českého státu. To koupili. No, jo, ano, oni ho koupili, ano, oni ho koupili. Když to bude český státní podnik, který, oni ho za tím účelem koupili, máš pravdu. Když to bude český státní podnik, který je v majetku státu a ty smlouvy se změní tak, aby ten příjem z toho litia šel do českého státního rozpočtu, tak to je jinak. S tím bychom souhlasili, ale ne s tím, že se to bude vyvádět někam do Austrálie. To teda ne, konkrétně do Austrálie. Tak jo, díky, nashledanou. K té poště zase ještě dotaz.
Dobrý den, o privatizaci České pošty usilují už dlouhé roky nadnárodní společnosti, jako je DPD, PPL a tadyhle ty další, jsou tady vyjmenované všechny, za které kope Evropská komise. Ta také už roky na nás ohledně privatizaci pošty tlačí. Česká pošta totiž drží zatím poměrně nízké ceny a oni by je rádi zvýšili, ale tak to nemůžou. Po privatizaci České pošty se dohodnou mezi sebou a ceny se zvednou několikrát. Balík, který poslal do ciziny z Českou poštou za 800 korun, mi nabízeli tyto nadnárodní společnosti za 3 až 6 tisíc korun. A koalice Spolu a Piráti tyto nadnárodní společnosti, které u nás získají zisky nedaní, podporují a proto chtějí konec státní České pošty. Zdraví Jiří Hájek. No naprostá tak, pravda. Jasně, je to naprostá pravda. Hovořili jsme o tom, že SPD je proti té privatizaci a doufám, že budeme, že posílíme ve sněmi díky hlasům voličů a tomuhle tomu zabráníme. Tak tady další. Dobrý večer. To rozhlašuje ve videu Černohorský o tom odebírání dětí. Zdravím do studia Božena Holá. Aha, tak to já ho nesleduju, tak to ani nevím. Ne, já to ono to podle toho, co mi říkali spolupráci, vyhlašuje víc lidí. Víc a lidí, to, ano. Je to v podstatě tak, jak jsem říkal. No protože oni to potom rádi sdílí tyhle ty lidi, kteří ví, že to není pravda, ale právě jsou z těchto těch nepřátelských stran vůči SPD. No tak to je prašťaků hoď potom, že? Tak máme tady další telefonát, slyšíme se. Já jenom pozdravuju pana Okamuru a vás, pane Kapale. Jo, a Irenka, dobrý večer. No ano, Irenka, právě já jsem chtěla jméno říct Irena a pozdravuji vás, se vším souhlasím, co mluví Okamura a úplně všechny ty, co tam píše, se všetkým souhlasíme a volí naše rodina SPDE a máme hrůzu z těch jiných stran, tak opravdu volíme SPD, máme z těch strach, nebo to jsou všecko fašisté. Ta jedině SPD volíme a všetky tam, co jsou v SPD a Okamura. No to jinak jsem chtěla říct za pozdravu. Tak zatím a dobrou noc přeji. Naschledanou, dobrou noc. Misku, no. Ano, děkuju a my jsme se taky potkali v Ostravě, takže přeju, ať se daří a rád jsem vás viděl. Tak. Další SMSka. Zdraví David, Český Těšin. Pane Okamuro, domluvíte Radima Fialu, co by hosta Svobodného rádia? Tak my to máme rozdělený s Radimem, protože Radim, my trošku taky už nestíháme, jako myslím celoročně. My jsme domluvili s Radimem, že některé typy pořadů si beru já a některé typy pořadů si bere on. Jo, takže já samozřejmě jsem Radimovi říkal, aby taky šel do Svobodného rádia, taky je hodně vytížený, protože má na starosti tu zákulisní práci různou, aby to hnutí fungovalo. Takže říkal jsem mu to už několikrát, no taky on je třeba i ten týden, on je v podstatě každý den nějaký médiu a taky má tu přípravu. No, tak já mu taky říkám, aby šel. Ale já jsem s ním hovořil, Tomi, jo, no, a on mi prostě řekl, ty tam máš Tomia, tak co bych tam ještě chodil já půjdu radši někam jinám. Jo, no jasně, protože on zase to máte rozdělený. Přesně, on zase chodí do jiných pořadů, kde zase třeba se musíme taky vystřídat postupně, je často na CNN Prima, bývá zase častěji v České televizi večer, aspoň mě chodí teda, když už nezvou mě k Moravcovi, tak chodí on, když už občas pozvou jeho, prostě je ty věcí víc, jo, a my se takhle jako tou zástupností to takhle vzájemně střídáme. Tak dobrý večer. Za hnutí Švýcarská demokracie kandiduje Soňa Peková. Co na to oba říkáte? Děkuji, Irena z Brna. No já se přiznám, že jsem se to dozvěděl od Vladimíra Kapala teďka o přestávce v tomto rádiu. Ještě dřív už jsme se o tom bavili. Jo, nebo už jsme se bavili, no tak já jsem to už pustil z hlavy. Já vlastně nevím, co na to říct, že já jsem ten název toho subjektu slyšel poprvé v životě. Já takže já jsem to přečetl asi před třemi neděli, mu před 14 dní. No, před 3 neděli, no. Takže já jsem to slyšel poprvé v životě, že takový subjekt existuje, takže nevím, vlastně tak, já to nemám to říct. No, nevím. Já vlastně nevím, o koho se jedná. A co ne, paní Pekovou znám samozřejmě to jméno, ale ten subjekt neznám, takže vlastně nevím, co je tím důvodem, nebo o co tam jde vlastně. Taky nevím. No. Jinak švýcarská demokracie se nám líbí. No to pochopitelně. Je to zase jenom třištění hlasů. No. Bohužel. Bohužel. No. Takže paní Reno, děkujeme za to, ale víme o tom. Tak vážení přátelé, mám tady poslední dotaz a budeme končit. Dobrý večer. To je dotaz ode mě. Ano. Tomio, když se dostanete do vlády,
nebudete uvažovat o tom, že změníte ústavním zákonem znění poslaneckých mandátů tak, že kdo opustí klub, ztrácí mandát? No, tak to bylo za první republiky. Tak, to není novinka, samozřejmě já už jsem u toho mluvil mnohokrát. Dokonce tento návrh už ve sněmovně jsme se snažili prosadit. A ten návrh mimochodem měl podporu tento konkrétně, bylo to tuším minulým volebním období, tak to bylo ještě KSČM to podporovalo. Ale nicméně tento návrh byl odmítnut ve sněmovně. Jo? No, jo? Samozřejmě. On nezískal podporu. Já bych byl pro určitě, protože bohužel se stává, že nám se to stalo teďka taky. Vlastně do sněmovny se dostali díky hlasům SPD a přes moje jméno se tam dostal Lubomír Volný, Tereza Hyďhová třeba, která to a která je teďka v Trikoloře. A v podstatě se SPD odešli vlastně z důvodu, je to zrada na voličích, protože oni volili SPD a volili stranu, kterou vede Okamura s naším programem. Jinak by se do sněmovny nikdy nedostali. Ano, nikdy by se nedostali. Oni zradili voliče. Nikdy by se nedostali, protože nikdo neznal. No a ty důvody pro ten odchod z klubu většinou bývají absolutně vlastně podrazácký a bývají vlastně i v tomto případě absolutně nepřijatelný pro voliče. Protože to, už jsem o tom hovořil několikrát, důvod odchodu Lubomíra Volného, a to tenkrát to bylo i v médiích, to je pravda, bylo to, že on chtěl víc peněz, než být poslanec v Evropském parlamentu, pardon, v Českém parlamentu a chtěl být lídrem do Evropského parlamentu. A my jsme řekli, že lídrem jsme se domluvili ve SPD, že bude pan doktor Ivan David. Takže on se naštval a odešel ze SPD. No tak teď to tenkrát, to bylo i v médiích tenkrát, to je prostě pravda, dneska se nám to zapomíná. Jo? To znamená, to přeci je normální zrada na voličovi. Jako přeci ten člověk nemůže být pro koryto a pro peníze, musí plnit program a jako kdyby ten plat 100 tisícovej toho poslance nestačil. A u Terezy Hyťhové přeci byl důvod ten, proč odešla do Trikolory, protože ji nezvolili, protože prostě si nezískala důvěru v Ústeckém kraji a naše členská organizace v Ústeckém kraji už ji nezvolila předsedkyní Ústeckého kraje. Takže ona si řekla, aha. Urazila se. Takže se urazila, že už se jí snížila šanci být znova poslankyní, takže odešla do Trikolory, poplivala ještě Okamurova SPD, což je úplně šílený, jo. Já jsem nikdy nic neudělal díky mě poslankyní, že jo. Že měla moji podporu na to, aby byla lídrem tenkrát. No a tak jako, co je to za mandát tohleto? Jo, jako to prostě přejmenují si kancelář, kterou mají díky SPD na nějakou jinou stranu, která vůbec na tu kancelář nemá nárok. Že jo, zamyslej si místo lidí... A navíc si tu stranu nikdo nezvolil do sněmovny. No jasně, nikdo ji nezvolil do sněmovny. Místo, aby prostě měla za asistenty spolupracovníky z SPD, který pomohli k té kampani, aby byl ten člověk poslancem, jako jo, tak si tam dá zaměstnance z jiné strany, která ani není ve sněmovně, nic pro ten mandát neudělala. No a inkasujou 100 000 měsíčně celý léta za poslanecký mandát, o který se nějak nezasloužili, protože to je mandát SPD. No takže a dokonce prosazují jiný program, než mělo SPD. Když třeba Tereza Hyťhová, ta mladá poslankyně, která odešla, potom dezertovala v loni do Trikolory, když byla zvolena za zákon o referendu, jsme měli v programu, a ona odejde do strany, kde Klaus mladší řekne, že jsou proti referendu. No tak, a vůbec si to není trapný. Vůbec si to není trapný, prostě, jo, jako to, takže já říkám, do jednou zradí, vždycky zradí a ty lidi se můžou tvářit prostě jakkoliv, ale ten zákon opravdu prostě ten, kdo je zvolený za nějaký poslanecký klub, tak pak, když odejde z toho poslaneckého klubu, tak by mu měl zaniknout mandát. Přesně tak. Jo, a ty lidi ho ale nikdy sami o co nesložejí, protože kdo by se připravil o 100 tisíc měsíčně, vlastně za nic, protože sami se do té sněmovny nedostali. My se tam dostali díky SPD, že jo? Jo, takže férový bylo, kdyby ty lidi složili mandát, že jo, a kandidovali teda za novou stranu v tom případě, když ta odešli a zkusili se dostat s tou novou stranou. Ale tohle to prostě... Já jsem nezažil za celých 30 let v českém parlamentu, že by se něco takového stalo, že by někdo složil mandát, když přechází ze strany do strany. Teď chvilku před volbami složil mandát Kalousek. Tam hraje jinou roli, protože samozřejmě bude chtít
být nestraníkem. No tak já myslím, že pan Kalousek je finančně sanovaný. No takže... ne, jistě, ale on to... On i to, bez mandátu už za tu svoji dosavadní kariéru, no, takže... To byl první krok k tomu, aby kandidoval na prezidenta. No, on se tím ani netají. Jo, já nevím, jaká je tam domluva, ale v podstatě ten návrh, abych teda reagoval ještě tady na ten tvůj dotaz. No, no. Ano, bylo by to tak správně, protože je to vlastně podvod na voliče, ano, že když jedno sám od sebe dezertuje. A jenom připomínám některé zlé jazyky, ale to už jsem léta neslyšel, a tenkrát mi připomínali Úsvit. Teď vy jste odešel z Úsvitu, no, tak byste měl... Ne, já jsem neodešel, já jsem byl vyloučen. Přesně to tak. Je něco jiného. Ano, já bych v Úsvitu byl klidně dál, když jsem ho založil. Ano. Ale oni mě vyloučili, že si chtěli šáhnout na ty peníze. Ano, na no, tak... 64 milionů. No, čistýho, no. Tak, no takže, ano, ano. Takže prostě to je něco jiného, že jo. Ale když sám od sebe ten člověk zradí, odejde a ještě prosazuje jiný program, no tak to už mi opravdu, to je normálně zrada na voličovi, ale tak je prostě udělaný dneska zákon u voleb do poslanecké sněmovny. Mělo by se o tom snažit. Takhle, může se to v Čechách stávat jenom poslanecké sněmovně. Ano. Protože v Senátu, když ten člověk by odešel, tak ztrácí mandát úplně, že jo? Ne. Ne, no tak když, počkejte, tak senátor je sám za sebe. Ano. Jo, jako, ale když odejde z té strany, tak se mandát nestratí. No jasně, ale já chci říct to, že senátní klub, jo, v senát je zvolený sám za sebe. To znamená, ten člověk by se skutečně zvolil sám za sebe, no. I když byl pod hlavičkou, tam je přímá volba. Jo? Takže v senátu se nemůže stát, že někdo je na kandidáce nějaké strany a pak se někam dostane. Jo? Jo? Ale máš pravdu, že potom samozřejmě, já jsem to myslel v tom smyslu, že jako tam je přímá volba. Proto senátoři nikam neodchází, protože je to přímá volba. Jo? Ale v krajských zastupitelstvech tam se to taky nestává, že buď jste v koalici a máte to jako zaměstnání, nebo jste v opozici a to není placený jako zaměstnání. Odměna tam je, ale není tak velká. Pouze poslanecká sněmovna vlastně, i když odejde z poslaneckého klubu, tak v podstatě dostává pořád 100 000 měsíčně a proto vlastně tomu to sklouzává. Že ty lidi nejsou zvolení sami za sebe ani, že sami za sebe, kdyby se postavili jako do senátních voleb, tak neuspějou. Že? Jinak podle našich zákonů člověk, který je zvolený lidem, tak se zbaví svého mandátu na jakékoliv úrovni pouze dvěma způsoby. Že sám se vzdá mandátu, vzdá, anebo zemře. Ano. Jinak ho nikdo nemůže z toho, ale může to být zastupitel malé obce a může to být i poslanec sněmovny. Nic je, mi by ještě dodal, aby to nevypadalo, že SPD, že se to týká snad jenom SPD, tak v podstatě v každé politické straně, která je déle ve sněmovně, nebo je ve sněmovně, tak se stalo, že jim odešel nějaký poslanec. Hnutí ANO se to stalo i minulé volební období poslankyně Zelienková, že odešla do TOP 09, pak už se dostala. Zase z TOP 09 odešel do hnutí ANO poslanec Tureček, ten je teďka poslancem ANO, minulé volební období byl poslanec TOP 09, takže taky odešel. Stává se to v každé straně, ODS se to stalo, dva poslanci, Klaus Majerová, to, že ho vlastně se nechali zvolit za ODS a pak ODSkou zradili. Takže v podstatě ty lidi, kteří prostě pak zradí, přestože za někoho byli zvoleni, tak oni jsou ve výstranách. Takže je to takový průvodní jev, musím říct, celkově té politiky v poslanecké sněmovně a my samozřejmě jako SPD děláme všechno pro to, abychom to minimalizovali. To znamená dneska, tenkrát byl SPD novou stranou. Proto my jsme neznali ještě ty lidi až tak dobře. Já jsem je znal třeba 2 roky ty lidi, jo, nebo rok. A samozřejmě, protože se pohybujeme po celé republice, tak jsem ty lidi třeba viděl 10krát. Dneska už SPD existuje 6 let, 6. rok, takže samozřejmě už jsou to naši krajský zastupitelé, už jsou to naši komunální zastupitelé, kteří jsou na vrcholných místech naší kandidátky. Ty lidi známe několik let, takže dneska už by to mělo být úplně minimalizovaný a máme skvělé osobnosti na kandidátkách a se těším na spolupráci. No, samozřejmě, nemělo ale by se to. Člověk nemůže nikdy. Ale v každé straně se to děje. Jo, v každé straně se to 1, 2, 3 poslanci někam přejdou prostě a ta strana jede dál. A všimněte si, že to vždycky končí tak, v podstatě vždycky téměř z 99% to končí tak, že už se ten poslanec potom nedostane do té sněmovny. Že to vlastně končí. Je to jo, tak. Protože on si myslí, že byl zvolený sám za sebe, ne, protože je dobrý. No. A neuvědomuji si, že ho zvolili občani, protože byl za tu stranu známou, že jo, za ten program. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Tomiem Okamurou. My se s vámi oba dva loučíme, přejeme vám dobrou noc. Taky přeju dobrou noc a těším se na příště. A já teď pustím písničku od Tomáše Ortela a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.
Ze studia BT je to všechno. Dobrou noc.